Tak, dobrý večer v kempu, vážení diváci. Omlouvám se za drobné zdržení, měli jsme tady technické problémy. Dneska jsme totiž poprvé zkusili synchronizovat tady tlumočení do českého znakového jazyka, takže se nám to tady trošku protáhlo. Mohli jste slyšet, že nervy už trošku pracovali. Taky se nám tam objevilo špatný čas začátku té akce, 19.00. Určitě to nebyl úmysl, nechtěli jsme vás zmást, opravdu začínáme v 6 hodin, akorát, že jsme se zpozdili, jak jsme teďka vtipkovali o takové typické zpoždění příměstského vlaku. O 10 minut, no. Doufám, že nám to odpustíte, my se vám to pokusíme vynahradit bohatým programem. Budeme se dneska věnovat Holešovičkám a Pražskému okruhu. To je ten starší bratříček městského okruhu, který jsme tady už jednou měli. V seriálu Velké změny Prahy, který Adam Scheiner a Petr Hlaváček od loňského roku přinášejí. Už jsme se tady věnovali mnoha tématům. Už jsme se tady věnovali tramvajím, věnovali jsme se Václavskému náměstí, městskému okruhu, jak jsem zmiňoval, důležitým pražským náměstím, metru D například. Takže věnujeme se dopravě, věnujeme se veřejnému prostoru, opravdu velkým změnám Prahy, tomu, co vás tady čeká a nemine. A mnohdy jsou to projekty, které už jsou dlouho na stole. My se dneska budeme bavit tady o Holešovičkách, ale než se k ním dostanu, rád bych vám připomněl, že kemp už teďka nějakou dobu, už to bude měsíc, funguje v tomhle provizorním režimu bez diváků, tedy bez diváků živých, ale sledujete nás pomocí displejů u svých obrazovek a na telefonech a tak dále. My jsme za to moc rádi. Proto pro vás připravujeme program. Vy celý ten program najdete na našem webu kempuj.online, který jsme k této příležitosti spustili. Tento týden je to tedy první akce Velké změny Prahy. Hned zítra tady bude dánské architektonické studio Effect. Pozítří máme první online kvíz o Praze. Jeho záznam později uvidíte a v pátek tady budeme mít opět architekturu Adama Štěcha. Takže já se na to určitě těším, vy byste měli taky, protože ta nabídka je zajímavá. Teď už se dostaneme k tomu, proč jsme tady. Holešovičky je téma, které my jsme zmiňovali už při debatě o městském okruhu. Vypadá to, že by to měla být malebnější část než Holešovice, ale bohužel Holešovičky měly tu smůlu, že skrz ně vede magistrál. Proto často slýcháme stížnosti lidí na to, že to tam není k životu. Slyšíme žádosti o to, že by se tam s tím mělo něco dělat. A Adam Scheiner tenkrát na té přednášce to přání vyslyšel a slíbil, že vznikne studie, že se tomu budeme věnovat. A proto jsme tady, aby jsme se na to podívali, aby jsme zjistili, k čemu se dospělo. Bude tady dneska tedy Adam Scheiner a Petr Hlaváček, náměstci primátora. Potom tady přivítám Jana Semeráda z firmy Four Roads, Marka Zděradičku, ředitele sekce infrastruktury tady na Institutu plánování a rozvoje. Máme tady Karla Fazeka také z firmy Four Roads a architekta Jaroslava Zímu z D3A ateliéru. Ti všichni dneska dostanou slovo, pokud bude potřeba, pokud se jich budete ptát, vy můžete klást otázky na slido.com. Pod heslem Kempuj online se dostanete do naší chatovací místnosti, tam můžete pokládat ty otázky, my je uvidíme a zeptáme se potom našich hostů na to, co vás zajímá. Tak, teď už ale poprosím oba páni náměstky, aby sem přistoupili. Adam Scheiner, náměstek pro dopravu, a Petr Hlaváček, první náměstek primátora. Oba tady vítám, jsem rád, že jste opět přišli a že jste spoluautory této oblíbené série. Poprosím vás tedy o nějaké úvodní slovo a potom rovnou pana Hlaváčka o jeho prezentaci. Den. Já bych chtěl... Myslím, že to funguje. Já bych chtěl jenom na úvod znova poděkovat kolegům, kteří jsou nasazeni v přímé línii boji s virem a my můžeme vlastně pracovat na koncepcích, ke kterým se, jak věřím, určitě všichni vrátíme. Takže za mě nejprve díky všem, co se o nás starají, tak aby my jsme s vámi mohli sdílet vize Prahy. Tak já se k poděkování určitě připojuju, nejsou to jenom naši kolegové z rady, Milena Jonová, Petr Hlubůček, který nasazují vlastně svoji práci 24 hodin denně. Teď v boji s epidemií jsou to třeba i řidiči tramvají, strojvůdci, řidiči autobusů a další, kteří jsou z mé gesce například.
ale dneska jsme se přišli vás seznámit s tím, jak jsme pokroučili v problematikách Pražského okruhu, který je sice investicí ředitelství silnic a dálnic, ale určitě k tomu má i město co říci, a v problematice řešení ulice v Holešovičkách. Přišli jsme s tou vizí, že chceme tyhle projekty poposunout tak, aby měly co nejmenší dopady na naše město, aby byly městotvorné a zároveň, aby plnili svou funkci tu dopravní, a tak to jsme k tomu přistoupili a proto jsme zadali nové studie a dneska představíme jejich výsledky a budeme debatovat nad nimi. Tak prosím, Vetrhlaváček bude chtít pokračovat? Tak, můžete říct na začátek úvodní slovo a můžete pokračovat prezentaci. Já mám úplně krátkou prezentaci, protože jsem si uvědomil tím, jak s kolegy jsme několikrát probírali tu práci, která mně přijde hrozně důležitá, a jsem rád, že ji můžeme ukázat i ty výsledky a sdílet se s vámi. Tak jsem chtěl úplně v krátce minutě upozornit na to, že celé to město je nějaký organismus. Tak jestli si můžeme podívat na tu moji prezentaci, tak aby jsme ty jednotlivé díly, které jdou v té analýze do poměrně velkého detailu. A to je schéma, které se dneska bude určitě opakovat i u Marka z Dědadičky a dalších, a vrátím se k němu na konci. A město je vlastně organismus a lidi v něm tvoří vlastně podobnou práci jako geologické síly. Jo, je to vrstva, která je na té krajině postavená a prorůstá s terénem, s přírodou a stává se její součástí. A my jsme často pod takovou jako představou, že ty hranice, které tvoříme my lidi na mapě, že jsou velmi důležité. A na této mapě hrubé hustoty obyvatel vlastně tu čáru hranice Prahy, která je někde tady, vůbec nevidíte, protože ona fakticky existuje jenom v té vlastně teoretické představě. Tady vidíte, že město má nějakou jádrovou část, nějaký příměstí a nějaký region, a ten už je hluboce ve Středočeském kraji. Celé je to vlastně taková nervová soustava, když si představíte ty neurony, jak se pohybují v mozku a přenášejí ty informace. Tohle je vlastně mapa pražského integrovaného systému a jeho konektivity. Tak stejně, jak máme ty body v hlavě, které jsou spojeny plujícími informacemi, tak velmi podobně funguje ten region. Tady jsou, doufám, že to je dobře vidět, tohle jsou v minutách vlastně konektivity, které vlastně vytvářejí tu charakteristickou hvězdici, která se váže na ty kapacitní dálniční komunikace. A nejde jenom o to, jak rychle se dostanete do centra, ale má to jasnou vazbu třeba na nezaměstnanost v tom regionu. Ta vazba je zcela přímá, když byste si zase představili nějaký sken zase třeba mozku, tak byste možná našli nějaký podobný obrázek. A potom naspátek se dostanete do těch jednotlivých konstrukcí a chtěl jsem jenom upozornit, že všechny mají dohromady, vytvářejí nějaký celek. Tady je potom třeba zajímavá úplně nevýrazná čára, což je nedávno otevřená komunikace 1/16 Slaný Velvary. A protože kolem podobného výkresu v různých grafických výrazech dneska uvidíte, myslím, několikrát, tak bych u tohohle obrázku skončil a poprosil Adama nebo Marka o pokračování. Prosím teďka, Marka z Děradičku.
Edička je tady. Tak, ředitel sekce infrastruktury, tady Institut plánování, v jeho prezentaci. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Mojí dnešní úlohou je říct pár stručných informací o Pražském okruhu, zejména o jeho severní části, která je v současné době také v přípravě, byť o pozadí, než stavba 511 jihovýchod. Pražský okruh je součástí, řekněme, série strategických staveb jak města, tak státu. My máme celkem ty okruhy tady v pražské aglomeraci 3. Často se to plete, proto je na začátku mojí úlohou vám osvětlit, o které okruhy se jedná, protože často i v médiích jsou vlastně spleteny ty názvy. V Praze evidujeme tedy 3 okruhy, ten vnitřní městský okruh, což je de facto tunel Blanka, jižní spojka, pak to je ten vnější pražský okruh, ten, co staví stát, ten, co například vede od letiště po dálnici D1 a malý kousek na východní části města. No a pak máme takzvaný aglomerační okruh, i když to slovo okruh je tady spíše sestava tangenciálních spojení uvnitř toho regionu. A teď, aby bylo zřejmé, kde ty okruhy jsou, jaký je jejich vzájemný vztah, si to ukážeme na obrázku. Tady vidíte na mapě Prahy, doplněné o budoucí komunikace, ten vnitřní městský okruh. A teď jsem tam rozsvítil ten vnější pražský okruh. Vidíte, že vlastně prochází převážně po hranicích města, ale z části také v sousedním regionu. Ten vnitřní městský okruh obepíná historické jádro a vnitřní kompaktní město a slouží právě pro ochranu těch vnitřních městských částí a umožňuje poté taky realizovat dopravní sklidňování. Ten vnější okruh naopak nám propojuje vlastně na rozhraní města a regionu ty jednotlivé části města a zároveň propojuje ty jednotlivé dálnice, které do Prahy jsou zaústěny. No a pak tu máme jejich malého bratříčka, což je takzvaný aglomerační okruh. Je to taková soustava silnic a přeložek silnic druhé třídy, která vede regionem a propojuje významná regionální centra a jejich vlastně sídla a ekonomické aktivity. Asi v současné době nejdále je příprava té jihovýchodní části a propravu asi nejzajímavější příprava propojky mezi dálnicí D7 a dálnicí D8. A ten pražský okruh, často se o něm hovoří jenom ve smyslu převádění transitní dopravy, spojení těch dálnic, které vstupují do Prahy, ale on kromě těchto dvou, této funkce transitní, má ještě další dvě funkce, které jsou velmi významné pro to město a pro region. A to je rozvádění té dopravy z regionu do města a spojení mezi městskými částmi, například, že byste jel z Dědiny na Barrandov. Tam nahoře v grafu vidíme rozložení jednotlivých těchto dopravních vztahů právě na té severní části pražského okruhu, kde je vidět, že vlastně ta transitní doprava tvoří pouze vlastně čtvrtinu. Proč je ten okruh hrozně důležitý pro město? Tak nejenom kvůli tomu, aby se odlehčila doprava v centru, ale taky zejména kvůli tomu, aby jsme vyvedli těžkou nákladní dopravu z Prahy. Tady na tomto grafu vlevo nahoře vidíte z ročenky dopravy TSK vztahy mezi vstupními a výstupními body Prahy z hlediska té těžké nákladní dopravy a vidíte vlastně ty velké záběry zatížení těžkou nákladní dopravou, které jdou přes město nebo částečně přes město a které by významně odlehčila stavba 511 na jednom východě a odvedla vlastně ty vztahy mimo město. A proč je pro město ještě velice důležitý okruh, tak je vidět tady na tomto grafu opět z ročenky dopravy, jak roste vlastně vnější vstupy do města, to je ta horní fialová čára, na rozdíl například od vnitřního kordonu města, čili té vnitřní historické části, ta poptávka po dopravě směrem do Prahy stále roste. A proto město velmi intenzivně spolupracuje se státem na přípravě této stavby. Z tohoto důvodu v roce 2016 byla zřízena strategická pracovní skupina, která se zhruba 1 až 2-3 měsíce setkává na vrcholné úrovni a kde vlastně je to platforma pro diskuze o podobě okruhu, o jednotlivých, řekněme, dohodách o tom, jak například některé části ještě upravit. Často se taky hovoří o tom, že část okruhu byla vymazána soudem a podobně. Tady bych to chtěl vlastně upravit na pravou míru, že se jednalo o rozsudky, které se vztahovaly
územně plánovací dokumentaci Prahy k zásadám územního rozvoje a v roce 2018 jsme de facto udělali velkou tlustou čáru, kdy v prosinci byl městským soudem zamítnut požadavek na zrušení Pražského okruhu jako poslední z daných žalob. To znamená, v tomto případě vlastně my máme jako Praha v územně plánovací dokumentaci právně ošetřený okruh. Nyní se teda pozorně zaměříme na stavby 518 a 519, tedy v té severozápadní části. Tady na tom schématu vidíte rozložení těch jednotlivých staveb. Stavba 518 a 519 je v té severozápadní části a jedná se o propojku dálnice D7 a D8 o délce zhruba 16 kilometrů. Je to velmi důležitá stavba, jak tady vidíte, i ve vztahu k městskému okruhu, k relativně nedávno otevřenému tunelovému komplexu Blanka, protože je to v podstatě její paralela. Ta stavba 518 začíná na křižovatce u Přední Kopaniny a pak prochází vlastně území mezi Horoměřicemi, Nebušicemi, Přední Kopaninou. Je tam křižovatka napojící Horoměřice a potom se dostáváme k oblasti Suchdolu, kde před vstupem do Suchdola je křižovatka sbírající dopravní stahy směrem z regionu. A pak okruh prochází Suchdolem, ovšem přesně řečeno, on ho podchází tunelem až vlastně do křižovatky Rybářka, kde přechází Vltavu a v tomto místě začíná stavba 519. Součástí této stavby je přivaděč, jehož cílem je odvést transitní dopravu ze Suchdola tak, aby neprojížděla vlastně vůbec touto městskou částí. Jak už jsem říkal, součástí té stavby 518 je tunel pod Suchdolem. Jedná se o velice náročnou infrastrukturální stavbu. Tady vidíte v řezu ty tunelové stavby, které jsou uloženy relativně mělce pod terénem, ale díky tomu, že sem budou tunely umístěny, tak vlastně do velké míry městská část Suchdol bude ušetřena dopadům průjezdu okruhu tělou městskou částí. Tady máme stavbu 519, ta začíná vlastně na levém předpolí Vltavy, její součástí je most přes Vltavu a pak prochází severně od Čimic, kde je mimourovňová křižovatka napojící vlastně sever Prahy v území mezi Chabry a Čimicemi. Pak pokračuje dále přes Drahaňské údolí do křižovatky Ústecká, která napojuje vlastně stávající dnešní silnici jdoucí přes Dolní Chabry. A pak je zaústěna do křižovatky u Březiněvsi, kde se napojuje na dálnici D8 a zároveň vlastně je zde rozhraní budoucí stavby 520, která by dokončila okruh směrem do Satalic. Součástí této stavby, jak už bylo řečeno, je most přes Vltavu. Je to nejvýznamnější technické vůbec dílo délky přes 570 metrů a výšky zhruba 82 metrů, které samozřejmě bude novým výrazným prvkem na této stavbě. Z hlediska aktuální situace na konci loňského roku byl ukončen proces oznámení EIA, čili hodnocení životního prostředí, kde Ministerstvo životního prostředí posunulo tyto stavby do další přípravy s tím, že se budou obě dvě posuzovat společně. Pro město je to hrozně důležité z toho důvodu, že v rámci tohoto procesu uplatnilo několik, řekněme, požadavků a připomínek tak, aby tato stavba byla lépe začleněna do území. Jednalo se o úsek kolem Čimické Rokle a pak se diskutovalo o záležitosti změny v Suchdole. Co se týká té Čimické Rokle, tady vidíte vpravo nahoře na obrázku to, co je červeně, tady je most přes Vltavu a zelená trasa je ta původní. Na základě návrhu vlastně IPRu pana architekta Zimy došlo k prověření ředitelstvím silnic a dálnic modifikaci, kdy vlastně ten okruh jde tunelem, podchází celé to území, tudíž tu významnou oblast krajinářskou i zároveň rekreační pro celou oblast sídliště Čimice podchází a potom vchází nebo napoje se na původní řešení v křižovatce Čimice.
Tou druhou věcí, která se prověřuje a není zatím, řekněme, technicky doprověřena, je námět městské části Praha-Suchdol ke nahrazení přivaděče Rybářka, který jsme viděli před chvilkou na obrázku, přivaděčem přímo pod Suchdolem. Tady se ovšem musí pečlivě technicky prověřit realnost tohoto námětu a zároveň i z hlediska dopravních vazeb. A tím bych končil. Děkuji. Tak já moc děkuji Marku Zdradičkovi. Teďka budeme pokračovat už tím druhým tématem a to jsou Holešovičky. Pokud jste se připojili k nám až teďka, tak sledujete Velké změny Prahy. Bavíme se o Holešovičkách a Pražském okruhu, tedy přesně úsecích 518 a 519. Teď už sem pozvu Jana Semeráda s prezentací právě o Holešovičkách, o těch variantách, které zvažujeme nebo které Praha zvažuje. Vy se můžete ptát na to téma potom do té následné diskuze na slido.com. Pod heslem Campuj online najdete četovací místnost, tam můžete dotazy pokládat. Už jich tam několik je, takže se těšíme na další. Prosím, pane Semeráde. Já mám tady. Vy máte. Tak mikrofon nepotřebujete. Výborně. Takže dobrý večer. Já jsem tady, abych představil výsledek 3/4 roku naší práce, naší a pracovní skupiny. Rád bych začal tím, že bych vůbec vysvětlil, co bylo předmětem té studie. Já jsem ještě dneska v noci si projížděl záznamy tohoto pořadu na YouTube, zejména tu poslední nebo předposlední prezentaci, kde se řešil městský okruh. A zaznamenal jsem tam dotazy na Holešovičky. Část z nich se týkala zejména toho, jestli se vůbec Holešovičky řeší. Touhletou studií chceme říct, že se Holešovičky řeší, mají řešení v kombinaci s pokračováním městského okruhu. Nicméně jedná se o tři velké tunelové stavby. Jedná se o tři tunelové stavby, které můžete vidět na tom levém obrázku, kdy máme stavbu 81 Plstyroka Balabenka, Libeňskou spojku a tunel v Holešovičkách. Tím by byla vyřešena povrchová doprava ulice v Holešovičkách. Myšlenkou této studie bylo, zda se nedá nahradit toto technické řešení tunelovými stavbami dvěma, které by jednu stranu toho trojúhelníka, který tam ty tunely vytváří, nahradily. Smysl toho je samozřejmě ušetřit finance, zrychlit výstavbu, zjednodušit celý ten proces toho povolení a mít šetrnější stavbu k životnímu prostředí a zejména k těm obyvatelům, kteří tam bydlí. Ten projekt jsme nespracovávali jenom my jako firma 4Roads, ale byla vytvořena celá pracovní skupina. Jejíž členy byli zástupci, řekněme, pražských organizací, které se zabývají dopravou. A byli tam samozřejmě kolegové ještě ze Satry, kteří se dlouhodobě městským okruhem zabývají. A rovněž tam byli pánové architekti Cach a Zima. Na začátku byly pojmenovány okrajové podmínky, které měly v podstatě identifikovat to, jakým způsobem se ten návrh může ubírat. Je potřeba si uvědomit, že museli jsme nějakým způsobem vytvořit studii za velmi krátký čas, která bude porovnatelná ze studií, která se tady projednává již několik let. To znamená, zásadní byla určitě proveditelnost. Je potřeba si uvědomit, že jsou to tunelové stavby, to znamená, je potřeba zachovat jakési nadloží, zejména u ražených tunelů, aby se to dalo v té skále nebo pod tím terénem razit. Stejně tak jisté nadloží u hloubených tunelů je potřeba nějakým způsobem řešit přeložky inženýrských sítí a zejména objízdné trasy, to se týká zejména ulice v Holešovičkách. Ta stavba musí být podle technických norem a předpisů. To znamená, nemůžeme si libovolně určovat maximální podélné sklony a šířky jízdních pruhů a tak dále. Musíme zachovat maximum povrchových vazeb. Tím je myšleno to, že se z toho nemá stát tunelový komplex pod Prahou, ale pro Prahu. To znamená, aby ty tunely byly nějakým způsobem propojené na povrch. Pak jsou tam samozřejmě rampy těch mimourovňových křižovatek, které tam logicky musí vzniknout tím křížením těch tunelů. A ty rampy musí být minimálně dvoupruhové, tak aby byly kapacitní, bezpečné a tak dále.
musí umožňovat dostatečnou rychlost a určitě v neposlední řadě nesmí docházet k nadměrným demolicím, protože tím bychom si tu úlohu výrazně zjednodušili. Ty demolice by měly zhruba odpovídat tomu, jakým způsobem se k tomu životnímu prostředí a k tomu prostředí obecně chová to stávající vedení městského okruhu a libeňské spojky. Tak, jako je to už teďka, v podstatě i v pokračování toho městského okruhu ulice Povltavská by neměla obsahovat motorovou dopravu. Jak se taková úloha řeší? Je to velmi složitá prostorová úloha, protože se na velmi malém prostoru, který je omezený stávající zástavbou, stávající morfologií terénu a tak dále, musí vykřižovat mnoho tunelových tubusů a staveb. To znamená, u každé té varianty, kterou vám pak potom představím, bylo potřeba nejdřív vyřešit to podzemí. To znamená, v první řadě se vždycky muselo vymodelovat podzemí, tak aby jsme věděli, že ta varianta je vůbec postavitelná za splnění těch okrajových podmínek. Následovalo řešení těch povrchových částí stavby, to znamená ty křižovatky, které vy můžete vidět při tom denním provozu na povrchu. Potom je potřeba, aby se na to podíval někdo, v tomto případě technická správa komunikací, která udělá takzvaný dopravní model. Výsledkem toho dopravního modelu jsou v podstatě čísla intenzity dopravy v těch komunikacích tak, jak jsou nově navržené. Následuje mikrosimulace, která vám ta čísla převede do, řekněme, kapacit těch křižovatek a ukáže, co to s těma křižovatkama udělá. A na konci samozřejmě ta varianta musí být nějakým způsobem posouzena. Těch variant bylo zadáno na začátku 6. Konkrétních 6 variant, které tady historicky byly. Byly to různé návrhy různých organizací, v podstatě to byly i náměty těch městských organizací. Když teďka trochu předběhnu v té prezentaci, výsledkem je variant 13 a troufnu si říct, že ještě několik variant ani prezentováno není. V čem se ty varianty liší? Ty varianty se v zásadě liší tím, kudy nám přichází tunel, jestli Holešovičkami, jestli někudy prostorem pod Bílou skálou, pod Bulovkou, nad Bulovkou a tak dále, jestli se jedná o tunel ražený nebo hloubený, pokud se bavíme o této části městského okruhu. A v této části městského okruhu se nám liší tím, kudy přichází libeňská spojka. Tohle je například varianta 1, kde to řešení je trochu jiné než u těch ostatních. Tady je technické řešení známo od Satry, tuším, že z roku 2015. A mělo se prověřit, jestli by v podstatě tato varianta nepřenesla tu dopravu tak, jak je. Jsou to Holešovičky zatunelované dvěma plus dvěma pruhy. Problém této varianty je, že je nespojitá. Ta nespojitost toho městského okruhu je tady vidět, jsou to ty čárkované čáry, kde v podstatě nelze posoudit, jestli vůbec to tu dopravu přenese nebo nepřenese. V podstatě víme, že to nepřenese, protože ta spojitost toho městského okruhu je tady přerušená a ten pohyb tento a tento není povolen. Tady vidíme variantu druhou, což už jsou Holešovičky 3 plus 3 jízdní pruhy pod sebou a klasická v podstatě libeňská spojka. Teď jsem měl nechat pauzu pro pány za mnou. Tady vidíte trasu stávajících Holešoviček. Vidíte, že je potřeba, aby v ní byly 3 plus 3 jízdní pruhy, což by znamenalo v podstatě zavření celé ulice v Holešovičkách. Tento problém nebo tento fakt se nám bude opakovat u několika variant, který se týká zatunelování, respektive zahloubení Holešoviček. A to je ten, že my nemáme žádnou objízdnou trasu. Neexistuje jakákoliv objízdná trasa tak, aby jsme mohli za stávajícího stavu, upozorňuji, že to je za stávajícího stavu, v podstatě tunelovat Holešovičky. To je jeden z problémů. Nicméně u této varianty je vidět, k čemu potom vede ta křižovatka na Vychovatelně. Křižovatka na Vychovatelně byl v podstatě ten nejhorší styčník, který my jsme museli vyřešit a v podstatě všechny ty řešení se točily právě kolem této křižovatky. Vidíte tady, jak přichází tunel v Holešovičkách, vidíte, jak přichází libeňská spojka a zejména v té spodní části té libeňské spojky vidíte obrovské rozplety hloubených tunelů.
Když se dostanu k další variantě, což je modifikace pana architekta Zimy, který sedí tamhle kousek vedle mě, v podstatě tato část se nemění až někam pocať. Liší se ta varianta v tom, že my přicházíme Libeňskou spojkou v jiné trase, než jsme zvyklí. Nepřicházíme tou Zenklovou ulicí, ale přicházíme ulicí Františka Karlece a tou oblastí na Stráži. Vidíte, k čemu tady dochází, aniž by tady byla vidět na tom levém obrázku celá ta křižovatka. Dochází k tomu, že ty hloubené části tunelů vyvolávají nadměrné demolice. Varianta 4 se taky trochu liší, je to v podstatě trochu jiné posouzení. Ta měla za cíl v podstatě posoudit, jestli nám to nepřenese ten stávající stav toho městského okruhu s tím, že by se třeba tato křižovatka, tady je nazvána Košinka, jinde ji říkáme u kříže, když je trochu jinde, ta je pak tady. Jestli, když se ta křižovatka posune výš, jestli to nějakým způsobem nepřinese. Tady jsme narazili na technický limit toho, že to převýšení mezi těma dvěma územíma je poměrně velké a už teďka je to v podstatě na limitu a víme, že pokud bychom to přiblížili, tak to bude jenom horší. Varianta pátá, tady už je zajímavý ten detail těch křižovatek. Tady v tu chvíli bych rád řekl, že to, co vidíte vy vždycky jako prezentovanou variantu, je samozřejmě výsledek toho, jakým způsobem do toho teda ty tunelové stavy přichází. Ale i tahle varianta byla vždycky zpracovaná v několika 6-7 variantách, tak, aby jsme dosáhli toho nejlepšího možného řešení. Tady se konkrétně jedná o tunel ražený jižně od fakultní nemocnice Bulovka. Libeňská spojka podle pana architekta Zimy teda přichází těmi předmětnými ulicemi. A vidíme, k čemu tady dochází. Jsou tady obrovské podélné sklony na těch rampách. Už vidíte tady, že se tady odehrávají takovéhle rampy, vratky, nebo jak tomu říct. A dochází tady k nadměrným demolicím. Varianta šestá je v podstatě totožná, i když vypadá úplně jinak. Velký rozdíl je v tom, že se tady pokoušíme přijít do té křižovatky na Vychovatelně ze severu. Tak, aby jsme si uvolnili nějaký prostor a tak, aby se nám ty rampy v podstatě vykřížily a dosáhli jsme nějakých dobrých výsledků. Opět tady neřešíme ten problém toho, že prostě tady máme nadměrné demolice a vidíte, vychází nám tady rampy v řádech mnoha procent. Nemluvíme o tom, že tyhle ty rozplety, které tady jsou v tom podzemí, jsou velmi technicky složité. Varianta sedmá, to je v podstatě ta varianta, respektive modifikace té varianty 4, kdy my jdeme teda raženým tunelem jižně od fakultní nemocnice Bulovka. K čemu nám tady dochází? Po tom, co jsme prozkoumali celou tu křižovatku křížem krážem, neodstranili jsme nadměrný podélný sklon tady té rampy, možná i nějakých dalších, ale hlavně v této části, tak jak se snažíme Zenklovou ulicí dostat nahoru, kolidujeme s ostatníma rampama. To znamená, my narážíme na to, že ta stavba se nedá vůbec technicky provést. Varianta 8 je v podstatě modifikací varianty 7 pouze v tom, že Libeňská spojka přichází v patrovém uspořádání, kde jsme si mysleli, že by nám to mohlo pomoct výškově, tak aby jsme se zase v tom prostoru nějakým způsobem lépe vykřížili navzájem těma rampama. Bohužel se nám to nepodařilo. Varianta 9, to je ražený tunel jižně, respektive pod Bílou skálou, ale severně nad Bulovkou. Tady je samozřejmě několik problémů. Je to, co jsem říkal na začátku. My tady v podstatě tou ražbou zabíráme celý profil ulice v Holešovičkách, která nemá objízdnou trasu. Tohle je samozřejmě jeden z aspektů, který je velmi problematický. A pak to jsou velmi problematické rozplety v té ražené části. Varianta desátá. Tady vidíte ten pokus o to, že jeden tubus toho tunelu, který vede do Libeňské spojky, by šel jižně pod nemocnicí Bulovka a druhý by šel severně. Opět se dostáváme do toho, že ta varianta nám nevychází.
Jsou tady problematické rozplety, je tam problematická ražba, zejména těch portálových částí, kde vychází jakoby několik jízdních pruhů. Tak, varianta 11. Už se blížíme do finále. Tady vidíte obrovskou snahu v tom se v podstatě v tom území nějakým způsobem vykřížit a dostat. Většinou to proběhlo na základě jednání té pracovní skupiny, kde my jsme si mysleli, že tady odstraníme, dejme tomu, tři patra ražených tunelů nad sebou. A kolikrát se nám stalo, že jsme se dostali až skoro na 4. Tady to vedlo samozřejmě ještě k tomu, že máme rampy 23 a 19%, což je prostě nepřijatelné, protože my si můžeme dovolit 5, maximálně 8, výjimečně 10%, pokud by ta byla jenom jedna varianta. Varianta 12, varianta pro tuto chvíli poslední. Tady byla snaha celý ten prostor té křižovatky zvětšit, tak aby jsme se z té libeňské spojky dokázali v podstatě takovouhle úvratí jakoby nastoupat a nějakým způsobem se vykřížit. Bohužel se nám to stejně nepovedlo, navíc nám tu zůstávají problematické zejména ty rozplety. Když to teďka shrnu, všechny ty varianty vykazovaly jednu nebo spíše několik věcí, faktorů, které eliminovaly ty varianty z hlediska proveditelnosti. První je to, co už jsem několikrát zmiňoval. Tady vidíte podélný profil, tuším, že to je ulicí Libereckou, to znamená ze směru z Holešoviček nahoru na Prosek. Vidíte, že toto je teda nivelita tunelu ulice v Holešovičkách a všechny tyhle ty obdélníky, které tu vidíte, jsou další prostě čtyři tunelové roury. Respektive je to hloubený tunel, takže představte si to jako obdélníky. Každopádně máme čtyři tunely nad sebou, respektive 3,5, což je z hlediska proveditelnosti velmi obtížné. Druhá věc, kterou jsem ukazoval i na obrázkách, tady máme podélný profil, který má více jak 20% sklon. Všichni určitě známe obrázky, když stoupáte horskou komunikací a máte tam 12%, a už na to upozorňuje značka. Něco takového mít v městském tunelu je prostě nepřijatelné a je to nekapacitní, nebezpečné a tak dále. Další věc, to je ta, tady vidíte tu variantu, kdy libeňská spojka nepřichází v té klasické variantě, ale přichází ulicemi Františka Kadlece a to oblastí na stráži. Je to dobré zejména pro představu, co se nám děje v těch rozpletech. Tohle to je rozplet směrem nahoru, pokud to tak řeknu, a tohle to jsou připojovací pruhy a hlavní trasa libeňské spojky směrem dolů. Tady máme 6 jízdních pruhů, nad tím je další tunelový objekt, který má 4 jízdní pruhy a ještě vedle je samostatná rampa, v tomhle případě tuším na Libereckou. I když vynechám to, že je to velmi, velmi složité toto technicky vyřešit a takhle nad sebou ty rampy, respektive ty tunely poskládat, tak by to znamenalo, že musíme zbourat celou zástavbu nad touto oblastí. Stejně tak je to u ulice Františka Kadlece, kde nám v tom rozpletu vychází 5 pruhů a když se podíváte, kde nám končí uliční čára, tak by to znamenalo, že musíme zbourat celou ulici Františka Kadlece. Tady pro lepší představu jsme vytvořili takový jednoduchý drátový model. Tohle je tuším varianta 7, kde je krásně vidět ta 3D úloha, kde i přes veškerou snahu se zachováním nějakých sklonů, kolikrát až nadměrných, což vidíte tady 16%, jsme stejně nedokázali eliminovat to, že se nám ty tunely protínají. Ta úloha se v podstatě nedá za nějakých dodržení nějakých základních norem a předpisů vůbec vyřešit. A k tomuhle nám docházelo v podstatě ve více jak v polovině variant. Případně to bylo nahrazeno tím, že byly obrovské podélné sklony, tak aby se ty tunely neprotly. Dalšími eliminačními faktory jsou, jak už jsem zmiňoval, neexistence objízdných tras ulice v Holešovičkách, což je velký problém a eliminuje to většinu těch variant, kde je potřeba tu ulici v Holešovičkách využít. Je to riziková ražba pod Bulovkou, kdy víme, že tam jsou podzemní objekty a jsou tam přístroje vysoce citlivé na různé otřesy, deformace a tak dále. Další je nemožnost propojení povrchových vazeb. Tím říkáme to, že některé ty varianty by měly řešení,
pokud by se z toho staly tunely pod Prahou, nikoli pro Prahu, a neměly by ty vazby na povrch a ten napojení těch ramp. A obecně je to nekapacitní řešení toho MUK vychovatelna. V tuhle tu chvíli v podstatě jsme došli do nějakého milníku, kdy máme za sebou 12 variant a nemáme žádné technické řešení, které by se vůbec dalo zrealizovat. My jsme přistoupili po jednání s pány náměstky k řešení, že vezmeme nejnadějnější variantu, která byla varianta 9, a zredukujeme některé okrajové podmínky tak, aby jsme udrželi tu naději na to, že ta studie to řešení mít bude. Nese to sebou to, že v podstatě byla odstraněna většina povrchových vazeb, kromě ulice Zenklova, která umožňuje najetí do Libeňské spojky a vyjetí z ní, a kromě ulice Davídkova, která umožňuje vyjetí z Libeňské spojky. Jedná se teda o ražený tunel, budeme mu říkat Holešovičky, který jde jižně od fakultní nemocnice Bulovka. Už na tomhle obrázku ukážu, že je zajímavé, kam až nám sahá Liberecká. Za chvíli ukážu, proč. Tady vidíte situaci na dvě části rozdělenou těch podpovrchových částí. Tato část je poměrně nezajímavá, ta počítá víceméně s tím řešením toho městského okruhu. Tady vidíte, co se nám odehrává v té křižovatce, to znamená rampa ze směru od Kobylis do Zenklovy, ze Zenklovy do Kobylis. Výjíždí to tady v prostoru, dejme tomu, nad mostem. Tady vidíte křížení nahoru, na respektive dolů z Liberecké a dále do městského okruhu směrem Blanka a opačným směrem. Pak je tady rampa z Libeňské spojky na Libereckou a obráceně z Liberecké do Libeňské spojky. Zajímavé je to, že vzhledem k tomu, že celá Liberecká už v současném stavu nám stoupá a my potřebujeme s těmi tunely se samozřejmě dostat pod stávající terén, tak i když jsme ten stávající terén zvedli poměrně výrazně, tak aby jsme se dostali z té podpovrchové části na povrch, respektive my se bavíme obráceně, to znamená z povrchu pod povrch tak hluboko, jak potřebujeme, tak nám tunel směrem z Liberecké začíná už v těchto místech nad Benzínkou. Tady je vidět detailnější řešení těch ramp, o kterých jsem mluvil. A zde vidíte, že ani v této variantě jsme v podstatě neodstranili to, že máme 3 až 4 úrovně tunelů nad sebou. Tady zase vidíte pro lepší představu, že už se nám teda ta prostorová úloha podařila vyřešit. Žádným kolozím tu nedochází, i když je to tady poměrně vedle sebe nahňácené. Nicméně je to za úkor toho, že jediné povrchové vazby, jak už jsem říkal, je rampa z Libeňské spojky do Davídkovy ulice a rampy směrem od Kobylis do Zenklovy. Když se podíváme na povrch, dostanu se k tomu, co už bylo na začátku v metodice. Tohle je v podstatě jediná varianta, ke které mělo smysl zkreslovat povrch. Ty předešlé nám nevyšly už pod povrchem, dávalo to smysl až tady, čili zpracovali jsme povrch i pod konzultaci s kolegy z pracovní skupiny. Nejzásadnější je asi zmínit právě ten výjezd do ulice Davídkova, která v podstatě pak bude muset distribuovat veškerou tu další povrchovou dopravu, pokud budete chtít jít z Libeňské spojky například na povrch Holešoviček nebo na Libereckou nahoru a tak dále. Co je asi zajímavé, vzhledem k tomu, že my chceme dosáhnout toho stavu v Holešovičkách, aby to byl v podstatě takový bulvár s tramvají, neměla by z toho být druhá evropská, počítá se tady s prostorovou rezervou na jakýsi tramvajový trojúhelník, pokud by se do budoucna sem chtěl doplnit. V tuhle chvíli my v podstatě máme vyřešené podpovrchy i povrchy. Tady ještě vidíte ten zásah v té Liberecké ulici, kdy my tady sice zajíždíme do tunelu, jak už jsem ukazoval na tom podpovrchu, ale jakási opěrná stěna, která odděluje tu Libereckou povrchovou od té podpovrchové, začíná už v podstatě těsně před tou mimorovňovou křižovatkou Vysočanská. Ta úprava je opravdu dlouhá a na tom severním obrázku, když se vrátím zpátky k té vychovatelně, bych upozornil nebo ukázal ono, co potom bude rozhodující, zejména na toto místo, kde nám
v těchto místech přichází dva pruhy ze Zenklovy, v těchto místech nám přichází dva pruhy z tunelů a tyto čtyři pruhy se musí propojit s dvěma průběžnými pruhy. To znamená, na velmi krátkém úseku se nám šest pruhů slévá do dvou. V tuhle chvíli už máme vyřešené teda podpovrchy a povrchy a následuje to, co jsem avizoval, dopravní model. Když jsme s kolegy ladili dopravní model, už na začátku i z toho, co jsem teďka říkal, to bylo patrné, jsme věděli, kde budou problematická místa. Je to tenhle ten rozplet, respektive tam, kde se nám potkávají šest pruhů na jednom místě. My jsme, aby vůbec byly ty tunely realizovatelné, tak jsme museli eliminovat šířku těch ražených tunelů, zejména v té oblasti pod Bulovkou, na tři pruhy. To nám přineslo to, že můžeme mít ve směru od Libeňky jenom dva pruhy a ve směru od Liberecké pouze jeden pruh, respektive ta rampa je tady dvoupruhová, ale v tom místě toho, kde se ty tunely potkávají, může mít jenom jeden pruh. Tohle samozřejmě už potenciálně je problematické místo, protože vy se tady připojujete ze dvou pruhů do jednoho a následně se připojujete do dalších průběžných pruhů. V té původní variantě, kterou my říkáme, že není technicky realizovatelná, toto místo mělo v podstatě 4,5 pruhu, 3 průběžné a 1,5 pruhu vlastně připojovacího ještě s tímto odstupem, takže jsme to výrazně zredukovali, počítali jsme s tím, že tady může být problém. A tady máme v podstatě obdobné místo, a akorát na výjezdu v Libeňské spojce. Kolegové z TSK, vidíte, že tady máme upravenou mapku oproti tomu, co ukazoval kolega přede mnou, kdy nám tady chybí právě ta stavba nebo část té stavby 81, už je to upraveno teda na tu variantu, že by tam byly pouze dvě stavby. Kolegové zpracovali několik variant toho dopravního modelu. Ty varianty se liší v zásadě tím, jestli počítají nebo nepočítají s Břevnovskou radiálou, s Vysočanskou radiálou a tak dále. Důležité je, že z toho vznikla jakási obálka těch intenzit té dopravy. Liberecká na rampách, kde nám zůstává 25 000 aut. Liberecká podzemní, to znamená, to už je tam, kde jsme se dostali ze severu pod povrch, kde nám zůstává zhruba 61 000 aut. Holešovičky povrchové, 9 000 v jednom směru, 9,5 v druhém. To je dobrá zpráva oproti stávajícímu stavu. Nicméně na městském okruhu máme 48 000 a 46 000 v druhém směru. Tady vidíte libeňskou spojku, kde nám zůstává přes 50 000 aut. A tady pro zajímavost je i mimourovňová křižovatka Balabenka, kterou to, tato úprava také ovlivní. Následovala mikrosimulace, která má za cíl, prověřit ty kapacity toho řešení na ty intenzity, který ukázal dopravní model. Všimněte si zejména těch míst, teď bych poprosil o puštění toho videa. Všimněte si zejména těch míst, na které jsme upozorňovali před chvílí, to znamená to napojení do Liberecké, kde se nám šest pruhů slévá do dvou. Za chvíli se ta prezentace otočí tímto směrem, uvidíte, že vznikají drobné kongresce i tady. Vidíte, že se nám to seká i v tomto místě, kde nám právě ta dvoupruhová rampa se slévá do jedné rampy a následně do toho třípruhu a podobně to vypadá i tady v Libeňské spojce. Máme ještě jedno video, které jsme do té prezentace nedávali, které nám ještě ukazovalo, co to udělá, to bylo čistě asi pro nás, co to udělá právě s křižovatkou na Balabence, kde v podstatě k těm kolonám dochází taky a dochází tam ke zhoršení. Tady vidíte, jak se štosují auta při tom výjezdu. V podstatě ta úroveň kvality dopravy, kterou se toto vyjadřuje, je na té nejhorší možné úrovni, to znamená, že to vůbec nevyhovuje. Z tohoto pravého pruhu se v podstatě dostat nahoru na Proseckou je v podstatě nemožné. Teď jsme se dostali do fáze, že
12 variant, ať jsme se sebevíc snažili, jsme vyloučili z hlediska technické proveditelnosti. Zredukovali jsme ochranné podmínky tak, aby jsme měli variantu 13, kterou víme, že můžeme postavit a můžeme dodržet platné normy a předpisy. Bohužel nám nevyšla ta dopravní část, to znamená, nevyšlo nám, víme, že ta stavba takzvaně tu dopravu nevyjezdí, docházelo by k kolonám a došlo by jenom k tomu, že zainvestujeme mnohé miliardy do stavby, která bude problémem hnedka od svého prvního spuštění. K čemu jsme došli? Došli jsme k tomu, že nahrazení těch třech staveb, které jsme promítali na začátku, části stavby Pelestrilka, Balabenka, Libeňské spojky a zatunelovaný Holešoviček stavbami dvěma není možné. Není to možné, když to teďka shrnu velmi jednoduše, je to stávající trojúhelník, kde my odstraníme jednu stranu toho trojúhelníka a nese to sebou obrovské nároky na ten vrchol, který nám tam zbyde. Byl by to velký problém to vyřešit i takzvaně na zelené louce a všechno tam vykřížit a ty kapacity převést, respektive ty intenzity. Nicméně s těma vazbama, s těma okrajovými podmínkama, s tou morfologií toho terénu, s tím, co se všechno v té oblasti nachází, jsme došli k závěru, že to nelze provést tak, aby to bylo lepší než to řešení, s kterým se uvažuje. V podstatě by se tady dalo asi ukončit s tím, že je to negativní průkaz, nicméně já si myslím, že pro zástupce města je i tohle zajímavý výsledek, protože historicky se tady řešilo spousta variant, které spousta lidí chtěla ještě prověřit, jestli by to nebylo lepší. Zástupci města nyní vidí, že jsme jich prověřili v podstatě většinu a že to řešení tam není. A teď je samozřejmě otázka, co dál. Za nás doporučujeme samozřejmě pokračovat v přípravě městského okruhu, to znamená toho vnitřního, pokračovat v přípravě pražského okruhu, toho vnějšího. A ten třetí bod, který asi teďka bude lidi zajímat nejvíc, těch řešení těch ulic v Holešovičkách je několik. Tohle je, si myslím, nejdál. To pokračovat v přípravě tunelu v Holešovičkách je určitě důležitá věc. Je potřeba si ale uvědomit, že už jsem to tu zmiňoval asi dvakrát nebo třikrát, neexistuje objízdná trasa. To znamená, tunel v Holešovičkách se může připravovat, nicméně realizovat se může až tehdy, až se postaví vnitřní a vnější okruh. Pak je dál určitě dobré pokračovat v přípravě a respektive stavbě těch menších opatření, které určuje nebo doporučuje plán udržitelné mobility. Určitě Holešovičkám a celé Praze pomůže další linka metra. Z toho širokého hlediska celorepublikového tomu pomůžou vysokorychlostní tratě. Pokud si například obyvatelé Ústí nad Labem, kteří dneska dojíždějí po D8 a jedou dál Holešovičkama, zjistí, že za 25 minut mohou být uprostřed centra vysokorychlostním vlakem, tak si tu cestu autem jistě rozmyslí. Souvisí s tím i dostavba související silniční a dálniční sítě, už to tady kolega i zmiňoval, je to propojení D7, D8, vybudování D35 v kombinace s nějakýma stavbama v Podkrušnohoří, kdy nám to může vytvořit paralelu, kde jedná částečně to Praze ulevit. Určitě to je výstavba záchytných parkovišť, kdy je potřeba je budovat nejen v Praze, kde to je územně a z hlediska povolovacího procesu vždycky složitější, ale je to potřeba budovat i v těch městech, odkud ta doprava plyne, z těch míst, odkud ty lidé dojíždí. A poslední bod je určitě vhodný urbanistický řešení Prahy, jednotlivých městských částí, ať už stávajících nebo nových, nebo těch nových částí Prahy, protože pokud se to navrhne vhodně, ta potřeba té dopravy tam nebude vznikat. Nebude potřeba cestovat přes celou Prahu, nebudete muset dojíždět do práce a na nákup a zvládnete to jenom v rámci nějakého malého úseku, okrsku a tak dále a nebudete muset projíždět celou Prahou. Tak ode mě je to všechno. Děkuju za pozornost. Tak.
Já děkuji panu Semerádovi za jeho prezentaci. Teď ještě doplní prezentaci náměstek Adam Scheiner. Já vás tady poprosím, prezentér vám podám. A pak se přemístíme už do naší panelové diskuze. Tak ještě jednou dobrý den. Já bych na začátek hrozně moc poděkoval firmě Four Roads a všem expertům z té pracovní skupiny, které se na téhle práci podíleli. Samozřejmě, že pro nás ty výsledky přinesly zklamání, kdy jsme doufali, že ať už ty návrhy všechny, které jsme shromáždili od laické veřejnosti i odborné veřejnosti, ať už to byly Atelier Dua nebo Atelier D3A, tak jsme doufali, že to přinese nějaké řešení, které by bylo vlastně, jak bylo zmíněno na začátku, nejefektivnější z hlediska celého výkonu dopravního, zároveň by k tomu městu přinesli městotvornou variantu, která by byla méně náročná finančně, aby byla by vzhledem k tomu celku co nejrychleji realizovatelná. Ale myslím si, že i to, že se prozkoumaly všechny varianty, které se zmiňují, ať už v těch veřejných diskuzích nebo odborných diskuzí, a udělal se jasný průkaz, zda jsou nebo nejsou realizovatelné, tak nás poposouvá jako město, jako celek mnohem dál. A teď se můžeme soustředit na jednu věc, a to bych chtěl představit nyní. Za nás, co nyní, na čem chceme pracovat? Jsou to určitě opatření, která můžeme realizovat v krátkodobém horizontu, za chvíli je představím, a pak nyní ten krok návazný na tuto studii, který bude, je, že svolám pracovní skupinu, která začne pracovat na aktualizaci projektu tunelového řešení ulice v Holešovičkách. Ta pracovní skupina určitě budou chtít, aby tam byli zástupci přímo občanů z Holešoviček, občanských sdružení, městské části a expertů, a podobně, jako jsme k tomu přistoupili u Radlické radiály, tak aby dala jasné podněty, jak by se ta studie měla aktualizovat nebo případně jakým způsobem by se měla dále vyvíjet, a to tak, aby to řešení ulice v Holešovičkách byla jako samostatná etapa dostavby městského okruhu a plynule na to navázala. Když se koukneme na ty krátkodobá opatření, která jsme realizovali už v minulém roce, tak u všech jsem já osobně byl, věnoval jsem se jim, i když se můžou zdát, že jsou to drobnosti, tak se snažíme nějakým způsobem vylepšovat to prostředí, ať už je to radarové měření rychlosti, retardéry, oprava zastávek, chodníků, autobusy, které, když jsem nastoupil, tak tam jezdilo asi 15% autobusů s emisní normou Euro 6, zbytek byly Euro 4, Euro 5, nyní jich jezdí okolo 95% v Euro 6. Jsou to i speciální vozidlo, které jsme pořídili pomocí pražských služeb právě na čištění tichého asfaltu, které do té doby Praha nevlastnila. Jsou to i kontroly vozidel, zda splňují, zda mají výjimky pro to, aby mohli věc do zóny zákazu vjezdu na 12 tun, nebo zda nemají vymontované filtry pevných částic. Pak jsou to opatření, na kterých pracujeme teď, nebo která se mají realizovat v dohledné době. Na Institutu plánování a rozvoje vznikla studie, kde by se daly dosadit stromy. Ta studie bude určitě zveřejněna. Je to studie šířkového uspořádání, tak aby se tam mohlo vejít ještě, třeba ještě alej přes celé to území, nejenom aby byly využity pouze ty volná místa, která tam jsou. Je to třetí etapa protihlukových opatření a je to bezbariérové řešení a úprava zastávky vychovatelna.
Nakonec odbor investic připravuje studii řešení hlukové a emisní zátěže celého severu Prahy a tím by měly vzniknout další podměty právě k těmto krátkodobým opatřením. A když se vrátíme k tím dlouhodobým, tak tohle je původní projekt Zahlubení Holešoviček. Vidíme, že ta situace například zde na Pelctyrolce je stále velice jako takový velký kráter, mimourovňová křižovatka, přitom jsme v prostředí obytné zástavby, školy, kolejí, takže určitě jsou zde prostory, jak vylepšit i tuto část křižovatky a vlastně navázat na to, co jsme dokázali aktualizovat studii městského okruhu, kdy ta východní část městského okruhu, která se chystá dostavit, tak vlastně získala velice městotvorný ráz, který je ale zároveň dává dopravně smysl. Takže tímto za mě děkuji. Já panu náměstkovi moc děkuju. Teďka, pokud jste se zrovna teď připojili, tak sledujete Velké změny Prahy s Petrem Hlaváčkem a Adamem Scheinerem. Taky tady máme na návštěvě pana Semeráda a pana architekta Zímu. Oba sem zvu a pány náměstky taky, aby se připojili tady do panelové diskuze. Jak jsem zmiňoval na začátku, na slido.com můžete pokládat dotazy. My se na ty dotazy potom tady hostů budeme ptát, nebo já. Můžete taky pro ty dotazy hlasovat, abyste určovali, který z nich je podle vás nejdůležitější. Prosím, pánové, je to tady vaše. Já budu stát tady trošku bokem mimo záběr, ale nepřijdete o mě. Můžete se ptát, můžete pokládat ty dotazy. My se tady budeme bavit jak o okruhu, tedy úsecích 518 a 519, tak o Holešovičkách. To je ta část, kterou jsme teďka viděli. To je ta ulice, která je právě tak problematická, protože se tam pohybuje 10 000 aut denně a my jsme právě viděli, že není úplně jednoduché to vyřešit jen tak nějakou tunelovou variantou. Je potřeba se nad tím hodně zamyslet a na to už se budeme teďka ptát tedy pánů. Určitě, tak já poprosím tady pana architekta Zímu, aby mohl reagovat. Já bych s dovolením zareagoval. Tady bych chtěl pochválit proslovy tady zde přítomných náměstků, ale vůči tomu, co říkal pan Semrád, se musím prostě jako vymezit. Tady zazněly prostě nějaké jako informace, s kterýma já skutečně nechci mít nic společného. Já celý život bojuju za to, aby se baráky kvůli dopravním stavbám nebouraly. Vy jste tady prezentoval, že podle návrhu naší kanceláře, návrhu pana Zimy, by se tady zbouralo a ty jste tam měl vyzeleněný celý bloky vlastně jako tady v oblasti vychovatelný. To byl váš výkres, vlastně tohleto, jak vy jste to zaznamenal, tuhletu vaši váma viděnou realitu ty dopravní stavby. Prostě to není můj výkres, jako tohleto. Já jenom by to jako jednoznačně zaznělo. A v tom je třeba ta naše spolupráce, ty pracovní skupiny, vlastně trošku komplikovaná. To je vlastně, to bych chtěl diváky tady poinformovat. Tady vlastně vzniká pracovní skupina, ale ta práce je zadaná někomu. Do té pracovní skupiny vlastně by jsme byli my nominovaný, že prý má ta pracovní skupina ověřit vlastně náma kdysi připravovanou nějakou variantu, která byla nazvaná D3A. Ale třeba to vlastní kreslení ty varianty, to vlastně s dovolením tady prováděli kolegové z Four Roads. My jsme prostě jako kdysi dávno uvažovali s nějakým hloubeným dvoupruhovým tunelem, který prostě jako má nějakou šířkovou kapacitu, řekněme si to 10 až 11 metrů. A takhle to bylo připravované, že vlastně do té ulice by si lehla takováhle věc. A vy jste do toho vstoupili tou premisou, že vlastně dvoupruhý tunely nefungují, že vlastně tady bude třípruhý tunel. A to, že jste si vyznačili vlastně v té situaci, že by třípruhový tunel zboural tohle z toho, tak promiňte, to už je přesně, že já nemám tu interakci v té věci. Já už vlastně do tohohle jako nemám co vníst, to jste vlastně nakreslili vy a potom. To je jako teda, to opravdu ty demolice, to mě skutečně podebralo. Fakt celý život bojuju za to, aby se ty baráky nebouraly. A vy jste mě tady spojil vlastně s bouráním těch domů kvůli nějaký dopravní stavbě. A potom, tady navzdíláte, že tam vzniklo 13 variant nebo ještě víc variant. Já si myslím, že když vám vyjde při tom počítání, že vychází rampa 23%, tak to prostě není varianta. To normálně okamžitě dávám takzvaně pod stůl a vůbec o tom nepřemýšlím jako o variantě. A ztrácet čas na tom, že si nakreslím vlastně ten řez tou vlastně 23% rampou, to bych prostě, promiňte, nedělal. A o tom to je, že vlastně jako já jsem třeba tomuhle procesu vůbec nevelel.
Tady vlastně si velali dopravní inženýři a zástupci města sami. Já jsem tam byl vlastně nějakým způsobem zázračně přizvaný. A teď jako třeba trošku jako musím říct, že mě tato prezentace fakt jako dostala. Jo. Já jsem to nevnímal, že to je vlastně takhle jako smutný proces. Ale myslím si, že prostě jako je možný, když ten tým funguje jako tým, se dobrat k nějakým řešením. Já bych chtěl říct, že třeba naše kancelář tak staví za tím, že Strahovský tunel pokračuje vlastně dalším tunelem Rázovka. Vlastně tenkrát v 90. letech Martin Rajniš, Tomáš Prouza, Jára Zima, tak vlastně byli u toho, když vlastně ta trasa, která smetla vlastně Smíchov, smetla celou tu Radlickou, gymnázium Zatlanka, takže vlastně díky nám a naší spolupráci s kolegy dopravními inženýry z ateliéru Dua se podařilo vlastně jako stočit vlastně tu dopravu do dalšího tunelu. A tohle je vlastně ten přístup, který já jsem vždycky chtěl, aby prostě ty dopravní stavby dokázaly žít s tím městem. A ne, že prostě se to prožene a zboří. Jo, byli jsme potom třeba teď, spolupracujeme aktuálně na letišti. Je tam docela složitý jako předprostor toho letiště, taky se tam řeší vlastně individuálně automobilová doprava, autobusy, šatly. A vlastně my s těma dopravníma inženýrama komunikujeme úplně nakrátko. To prostě nebyl způsob, jakým byla tady práce vlastně i pracovní skupině řešená. Promiňte, to byla opravdu, to byla tak dehonestující vlastně jako poznámka tady pana inženýra na začátku. Jestli byste to mohl teda přiblížit těm hlešečkám, co to řešení za vás. Teď si myslím, že vlastně můžeme to teď trošku sklidnit. Mě to tak opravdu, mě to teda trošku mě to dostalo. Ale teď si to můžu okomentovat, kam jsme se dostali. My jsme se dostali k tomu, že vlastně jako máme negativní průkaz, že to vlastně jako nejde, že vlastně jako nic nejde. Ale já si myslím, že od ty automobilové dopravy zkrátka dneska chceme mnoho. Že prostě jako pracujeme přesně s nepřesnými čísly, že vlastně jsou tady jako uváděný 10 000 nějakých aut, a že je to prostě nějaký úhel, řekněme, pohledu nějakého dopravního modelu. Že kdyby jsme třeba mohli vlastně si říct, dobře, tak vlastně tady ty 10 000 aut tady tím místem neprojedou. Nedá se tomu někde ulevit? Byl třeba ten nápad, že Povltavská bude úplně totálně neprůjezdná, že to bude nula. Bylo to vlastně opravdu to vtipné řešení? Není prostě tato ten předpoklad, že vlastně úplně vyřadíme Povltavskou z provozu. Ta má třeba dneska utáhne 29 000 Povltavská aut. Tak vlastně my tuhle stopu úplně ji vygumujeme a pak říkáme, že nám prostě jako tady nefungují napojení v ty křižovatce tady a tady. A to třeba je věc, kdy já bych třeba uvítal možnost vlastně jako se trošku dostat k nějakým jako třeba i koncepčnějším přístupům, že vlastně jako dokážeme vlastně tu věc řešit, řekněme, v nějakých třeba i širších souvislostech, že to není jedna výjezdová rampa s nějakýma brutálníma procentama, ale že třeba si řekneme, aha, tak ono to nefunguje. Jak by tohle jako dopravní připojení, kolik by snesli, jakou kapacitu a nedokážeme my třeba tím, že dokážeme chytře řídit ty křižovatky na povrchu, vlastně roztáhnout tu dopravu třeba. Třeba by to byla věc, která by Holešovičkám neublížila, ale třeba v nějakých jako mezních hodinách by tam nahrála nějaký 1000 autáků navíc, ale třeba k tomuhle jsme se vůbec nedostali. Promiňte, teď už... Jestli můžou pane náměstci nebo pan Šáner nějak reagovat tady na to, jak bude třeba pokračovat ta pracovní skupina, protože asi diváci vidí, že ta shoda není úplně stoprocentní. Tak v ten smysl těch pořadů není tady předvádět nějakou jako jednotnou línii, nějaký kvazi pravdy, ale pokračovat v nějaký rozumný debatě o tom, jak rozvíjet město. A my jenom vlastně vycházíme trošku z toho, že ti, co nás sledují, tak znají ten projekt toho městského okruhu z toho týmu. A pan architekt Kassel, kolega Šourek a Till Riewald jako zahradní architekt, který vychází z té koncepce, že městský okruh není na Povltavské, ale zaboří se pod Bílou skálou takovým jakoby mělkým tunelem, ponechá tu Povltavskou vlastně lidem a přírodě a počítá s Libeňskou spojkou a s tunelem v Holešovičkách, který má jakoby menší kapacitu vzhledem celému tomu konceptu. To jsme dneska neukázali, což se ukazuje teď trošku chyba. Příště se poučíme a ukážeme i ten kontext. A tato práce, která není jenom tady nekresl jenom Jarda Zima, kolegové z For Road, teď tuhle práci, tam je za posledních od revoluce, od Tondy Žižkovského, významného
pražského dopraváka Petra Preiningera, Vaška Maliny, bylo spoustu různých úvah. Jedna z těch tezí tam byla ukázána, to byl ten prudký, rychlý kolmý tunel směrem k Vltavě s tím rozpletem u Vltavy. Čili na tom území je obrovské množství práce a já tuhle věc, která dneska vznikla, se všemi poznámkami, kterým rozumím, vnímám, že to směřuje k tomu, nebo k obhajobě toho uzavřeného městského okruhu, tak jak jsme ho prezentovali, s libeňskou spojkou a že je potřeba dořešit v těch Holešovičkách se všemi problémy, které tady byly řečeny. A v tom si myslím, že to je cenný, protože kdybychom tu práci neměli, tak vždycky budeme mít pochybnost, jestli to nešlo udělat levnějc. Jo, jestli ta základní premisa, že ty dvě části toho trojúhelníku nenahrazují ten trojúhelník jako celek. Jo, v tom to vidím jako pozitivní. A to, že se ve městě má bourat pouze v případě, kdy to přináší nějakou významnou přidanou hodnotu, to se s tím asi všichni jako stotožňujeme. Zareagoval na tu první věc, na to velmi emotivní vyjádření nebo reakci na to, že jsme prezentovali věci, kde varianta dle D3A bourá zástavbu. My jsme tím samozřejmě nechtěli říct, že to vymyslelo D3A. Ta studie je náš návrh. Ta věc, proč se tomu tak říká, je čistě formální. Je převzatá už ze smlouvy, kterou máme, kde jedna z těch variant byla prozkoumat variantu napojení libeňské spojky dle D3A. A vzhledem k tomu, že těch variant tam zůstalo jakoby mnoho, tak už se tomu tak i v té pracovní skupině dál říkalo. My jsme tím nechtěli říct, že to navrhlo studio D3A a vybourává půlku města. To je náš návrh. Pouze tím říkáme, kudy nám přichází libeňská spojka, protože, jak jste viděli, ty jednotlivé varianty jsou velmi složité pro laika a pro člověka, který se tím ten tři čtvrtě rok nezabíral. Může být velmi složité se v tom zorientovat. Máme libeňskou spojku, kde máme pruhy vedle sebe, kde máme tunelové roury pod sebou a máme libeňskou spojku, která nám přichází právě těma ulicema Františka Karlece a tím místem na stráži, respektive tou oblastí. A tomu jsme v té pracovní skupině říkali celou dobu dle D3A, tak je to i v té průvodní zprávě, ale neznamená to, že za to může D3A, to je jenom pojmenování. Já taky jenom zareaguju velice rychle. Já jsem chtěl právě, když jsme zadávali tu studii, aby se všechny ty varianty dopracovaly do nějakého určitého detailu, aby bylo i graficky jako znázorněný, Jaro, aby prostě to nebyly jenom tři řádky, že jsme upustili od této varianty, protože to nesplňuje sklon, ale aby to bylo skutečně vidět, že jsme to prověřili na základě výkresu a té morfologie, a aby nikdo nerozporoval vlastně ty výsledky. Jinak bychom se k tomu mohli zpátky vracet, jo? Takže bych se v tom pánu zastal, že to bylo takové zadání. To, že je v některé z těch variant uvedena rampa 16%, 23% a je víceméně jasné, že se nedá zrealizovat, to je nám jasné teď, když to vidíme jako výstup toho výkresu. Nicméně vedla k tomu v podstatě od každého výrobního výboru, respektive setkání té skupiny, k tomu dalšímu setkání bylo několik týdnů, kdy jsme třeba dokázali vyřešit pouze dvě varianty a zjistit, že se to tam opravdu nevejde, respektive, že to potřebuje vysoké podélné sklony a tak dále. A pokud bychom všechny varianty, které tomu jakoby nasvědčovali, nebo ke kterým jsme přišli a nevyhovují, tady neodprezentovali, tak v podstatě nemáme co prezentovat, protože ten proces byl tvůrčí a opravdu to trvalo zhruba 5 měsíců až 6, než jsme došli k té variantě 13, kterou jsme optimalizovali a mohli jsme řešit povrchy. Já ještě poprosím pana Zímu, máte tady podporu od obyvatel Holešoviček, takže já tady ty komentáře občas možná diváci vidí, skrývám, protože nejsou k věci, ale podpora tady je, takže to jenom vám vyřizuju. Můžete reagovat.
Myslím si, že vlastně tak, jak bylo to téma zadaný magistrátem, že to bylo prostě jako, že to byla skvělá a správná úvaha. Vlastně když jste viděli, čím pan inženýr na začátku začínal, jak nás seznamoval vlastně s tím tématem, že tam vlastně ty dopravní stavby tvoří takový trojúhelník, a jestli by to náhodou nešlo vyřešit tím, že vlastně se některé ty zásahy spojejí, což vlastně by přineslo osvobození vlastně těm Holešovičkám. Tohle to bylo vlastně, to je skvělý úmysl. To já si myslím, že je vlastně jako, že to je, jako to byla správná cesta tohle. Ale třeba já musím říct, že mě vlastně ještě k tomu jako poznání, že tohle to má být úplně stopa konečná, já si to prostě nemyslím. I když jsem vlastně u toho byl, vlastně pozoroval jsem to nějak, tak teď musím říct, že vlastně třeba tato prezentace mě přesvědčila o tom, že můžu klidně říct, já si to vlastně nemyslím. Že tato věc byla prozkoumaná vlastně jako do všech těch jako možností. Teď se vracím vlastně znovu k tomu, jak jsem třeba mluvil o ty povltavský. Tohle si myslím, že je zkoumání a že třeba ta ulice v těch Holešovičkách, tak ano, dneska jsme do ní tím, jak jsme nakoncipovali zákos. Zákos prostě je z roku 74 plán, který nějakýma úpravama, tak ho tady prostě zkrátka a dobře realizujeme. Prostě máme zákos u Pražského hradu a hotovo. A ten prostě jako nám sem přijel do Holešoviček a najednou vlastně jsme sem přivedli, dneska tady jezdí 80, 90, 100 tisíc aut vlastně jezdí tou ulicí. A jako tohleto, to se stalo lidem v těch Holešovičkách, mohlo se to stát třeba někde jinde, každému z nás se vlastně taková věc může stát. Takže třeba to, že vlastně orgány města, magistrát nad tím přemýšlí vlastně, jak zachránit tu situaci v Holešovičkách, to mně přijde správný. A tato věc, kdyby se to vlastně podařilo spojit, tak vlastně by tou stavbou toho městského okruhu by se vlastně ten jejich problém vyřešil. Proto mně to přišlo vlastně, že jste se vydali zkrátka správným směrem. Že vlastně tohleto, k čemu se to dneska, tím, že jsme prokázali, že vlastně jakoby to nefunguje, to řešení, tak se ten problém, a to si říkejme v čase, posouvá někam. Protože vlastně se furt říká, že v Holešovičkách se vlastně taková ta úprava, která by tomu výrazně mohla pomoct, tak se bohužel dá realizovat, až když uděláme stavbu městského okruhu. A vlastně o stavbě městského okruhu, já jenom si přeříkám nějaký data, možná, že je znám blbě, ale se hovoří, jakože tuhle tu část jsme schopni zahájit někdy realizaci v roce 2025. Data, nebo je nám mohou pánové náměstci doplnit, jak je to tedy s tím časovým harmonogramem. Ono, objevují se tady otázky právě na to, jak je to s tou závislostí na dostavbě okruhu městského a pražského a také na tom, proč to nejde udělat za provozu. Abych teďka poprosil, jestli bychom mohli když tak tady komentovat, jak je to s tím časovým harmonogramem, protože jsme viděli, že je to přímo závislé. Úplně malou suvku a Adam je v tomhle mnohem pevnější v kramflecích. A ta společnost má, a to ještě v dnešní době zvlášť pociťujeme nějaký omezený množství jako prostředků. Jo? A musí zvažovat ten podíl té přidané hodnoty nebo té práce, co ty peníze udělají. A ta studuje o tom. Jo? Ta byla rozvaha, jestli místo trojúhelníků se nemůžou udělat dvě odvěsny a vznikne jeden okruh. To je jednoduchá úvaha, čili jako šetříme celou jednu přeponu. Jo? Matematicky úplně k tomu ty Holešovičky můžou zůstat, jak jsou, naopak se tam může doprava redukovat, doplnit tam zeleň a vlastně zachovat ten prvorepublikový charakter vlastně se spoustou zajímavých domů a vil. Jo? A teď ta teze číslo 1 říká, prověřili jsme 12 verzí, jednu jsme prověřili víc, a ten poměr těch nákladů k té práci se jeví jako neefektivní a k tomu nám zůstává ještě několik otázek, což je ražba třeba pod Bulovkou a podobně, které ještě vlastně nebyly definované. A myslím si, že to zároveň neznamená, že ty Holešovičky se musí nechat být, až bude všechno. Jo? Za prvý všechno nebude nikdy, to už se slibovali všechno různí prezidenti za komunismu a nikdy se to nepodařilo. Vždycky bude něco z různých důvodů nedokončený, ale co je výsledek té práce a v tom se zcela ztotožňuji a budu vždycky podporovat Adama Scheinera, že se má udělat pracovní skupina, která se má vrhnout na ty Holešovičky a ze všech těchto ohledů to prošetřit. Jo.
A beru teď jako trošku hozenou rukavici, jestli třeba v nějakém detailu není možné se tady ještě podívat na tuhle verzi, ale osobně musím přiznat, že mě to až samotného překvapilo. Já jsem trošku doufal, že to vlastně jako vyjde, jo. Že to vlastně bude cesta, jak se chytře vyhnout té složitější stavbě. A to je asi celý. Tak možná dám, tady je poprosit o doplnění. My jsme to zmiňovali už, když jsme tady řešili městský okruh a často se o tom bavíme, ale jaké jsou aktuální termíny těch dostaveb těch jednotlivých projektů nebo těch částí, které jsou právě poblíž Holešoviček, na kterých je ta změna závislá? Tak my jsme aktuálně sestavím pracovní skupinu, která se bude zabývat jak výsledky této studie, může k ním vznést připomínky, tak výsledky těch předešlých studií, například zahloubení Holešoviček a dalších. A myslím si, že společně si můžeme definovat, jakou cestou jít dál. A důležité je, aby to bylo přičleněno k té stavbě městského okruhu a začalo se to paralelně připravovat s městským okruhem. A v podstatě tam je náš cíl, že za nějaké dva a půl roku až tři roky chceme odevzdat dokumentaci pro územní rozhodnutí. To znamená, že obyvatelé Holešoviče, kteří netrpělivě čekají na nějakou změnu, tak teďka by čekali na co? Na co by čekali, než se stane? Že my jsme viděli, že to je opravdu závislé na tom, že bude nejdřív pražský okruh, potom městský okruh. A pořád zmiňujeme nějaké pracovní skupiny. Mají teďka se soustředit třeba na ty dočasné změny, které byste prezentoval? Tak já budu chtít, aby přímo občané byli v té pracovní skupině, aby se necítili to nějakým způsobem odtržení. Podobně jsme stejný formát zvolili u té radlické radiály a velice vlastně si myslím, že rozumně jsme docílili připomínek té současné studie a i k nějakým krátkodobým opatřením a určitě budu rád, ať mi kdokoliv zašle jakékoliv podněty. Já připomenu, že veškeré materiály, které jste dneska viděli a ještě další, budou potom zveřejněny na stránkách Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy iprprha.cz. Tam tedy najdete veškeré podklady a budete se na ně následně moci i ptát, takže my budeme případně doplňovat to, co teď nezaznělo. Já se ještě zeptám ale teda na to, co bylo zmíněno, že ta varianta nebo to zahloubení nelze dělat za provozu, že není objízdná trasa. Byla tady zmínka v komentářích, že když se stavila Blanka, tak to omezilo Prahu na celou řadu let a že v případě, že by byla třeba, dejme tomu, v dezolátním stavu most, barikádníku, takže by stejně ta trasa nebyla průjezdná a stejně bychom se s tím museli nějak vyrovnat. Opravdu to nejde? Bylo prověřováno ta možnost? Tak já si myslím, že tohle bude teprve jakoby detailně prověřováno, až budeme mít dopracovanou tu studii. Stejně tak, jako pánové přikročili v té variantě 13, že by se dala realizovat, tak i ta znamenala nějaká velká omezení v době výstavby. Tak určitě uvidíme a budou to občané, budou to s námi sledovat, tak jak jsme zveřejnili teď výsledky, tak i hned budeme zveřejňovat výsledky, bude ta pracovní skupina a uvidíme, jakým způsobem se to bude dát realizovat. Musíme se, ono je všechno jako velice, nejsou to věci jenom, které záleží na nějaký politický vůli, že my bychom byli hrozně rádi, že by jsme mohli zítra začít kopat jakoukoliv stavbu, ale prostě ty stavby nejsou připravené a mají nějaký technologický postup, ale mají i nějaký administrativní postup a musí nejdřív vzniknout posouzení vlivu na životní prostředí, dokumentace pro územní rozhodnutí, pro stavební povolení, musí to být pak vysoutěžena a musíme taky od pana náměstka Vyhnánka dostat na to nějaké peníze a také možná nějaká změna územního plánu nebo základů územního rozvoje. No, takže bohužel nejsme tu ve fázi, že bychom měli připravený projekt a mohli vysoutěžit zhotovitele. Ale snažíme se k tomu přistupovat tak, jako kdybyste si stavili vlastní dům, udělat si co nejlepší podklady, tak, aby jste pak nenarazili například při té výstavbě, že to pak nebude fungovat. Jo? A snažíme se to dělat tak, aby to bylo dopravně funkční, ale aby to pro to město znamenalo, že to město se může tam rozvíjet a ne, že tam budou chátrat. Takže ten veřejný zájem nevidíme jenom v dopravě, ale veřejný zájem vidíme i v té městotvornosti, v ochraně obyvatel a dotčeného území.
Pan Hlaváček bude reagovat. Já bych jenom ještě doplnil, což v té prezentaci pana kolegy Semenáda bylo vidět jenom, a už tu prezentaci viděl po třetí a předcházející varianty, tak už to čtu trošku jinak. A možná pro diváka, který se do toho díval poprvé, neviděl vlastně úplně přesně ty detailní čísla. Tam, co se vám v tom konceptu jakoby stane, v kterým jsme doufali, že vyjde a že bude vlastně efektivnější, šetrnější k městu a šetrnější k přírodě. Tam se vám vlastně celá ta kapacita toho městského okruhu dostane na tu odvěsnu směrem k vychovatelně. A to je důvod, proč vlastně ta vychovatelná jako křižovatka začne kolabovat. A pak se to třeba pro mě až překvapivě vlastně promítne i do té libeňské spojky a na tu Balabenku. Jo, to je důvod vlastně odklonění té kapacity. A naopak, když teď bychom realizovali ten městský okruh pod tou Bílou skálou směrem k Balabence v tom šetrnějším řešení, tak jak ho kolega Kasel a kolega Šourek vlastně předvedli, zachovali lidem a přírodě tu část povltavský, tak snížíme tu kapacitu v těch Holešovicích a ta křižovatka vychovatelna se začne chovat jinak. A bude to podle mě jeden z významných úkolů té pracovní skupiny a nějakého projekčního týmu prověřit tu křižovatku v té snížené kapacitě. Jo. A ještě k tomu, ty poslední body, co pan kolega ukazoval, on to vypadalo trošku jakoby proklamace, jo. Ale my jsme skutečně zanedbaný město a stát v otázce vysokorychlostních tratí. Jo. Když se podíváte na jakýkoliv německý město, jak přijíždějí lidi třeba na fotbal, jo, okay, příklad, tak přijíždějí prostě vlakem. Jo. Je to, jsme v tom, jako ta věc v Park and Ride, všechno, co bylo řečeno, je nějaký soubor opatření, na kterých se musí pracovat. Jenom ty dopravní stavby tu otázku nevyřeší sami o sobě. Pan Semenáda chce reagovat? Můžu v reakci na to porovnání s výstavbou Blanky. Ta situace je tady výrazně složitější. Blanka je součást okruhu a samozřejmě prochází respektive místama, které jsou radiálami, respektive křížradiály, nebo jsou k ním paralelní, ale existují tam kapacitní objízdné trasy. Máme tam vedle sebe evropskou, máme tam vedle sebe bělohorskou, o kousek dál plzeňskou a v podstatě radlickou. Tohle to je jediná v podstatě radiála a ulice v Holešovičkách, v podstatě ulice, která tu radiálu supluje směrem od severu, kde neexistuje jediná objízdná trasa. Právě proto v podstatě s velkou pravděpodobností tvrdíme, že to nelze realizovat dříve, než bude dostaven vnitřní a vnější okruh, protože jenom ten v podobě libeňské spojky a těch staveb 518, 519 nebo na druhou stranu nám tu dopravu z těch Holešoviček odvedou a bude možno třeba stáhnout opravdu tu dopravu jenom na část té ulice a ona nám to přenese. Ale ta situace je tady opravdu jiná než u Blanky, která ty radiály všechny křižuje. Teďka na chviličku odskočím u těch Holešoviček, jenom se vrátíme k tomu okruhu. Vy jste zmiňoval, pane Scheinere, i to, že tyhle projekty dlouhou dobu vznikají, že ty dokumentace jsou opravdu dlouho na stole, dlouho se připravují a slyšeli jsme, že i vycházíme z plánů, které jsou staré 50 let, nebo z principů, které jsou staré 50 let. Často se tady opakuje dotaz právě na tu severní vedení Pražského okruhu, na to, že v těch původních plánech nejsou zaneseny domy, které tam od té doby vznikly, že tam okruh povede poblíž domů a tak dále. Prověřuje se ještě nějak jinak vedení severní trasy okruhu? Dochází tam k nějakému prověřování nebo uvažování nad jinou variantou? Je tam možný dát ten z té mé prezentace buď ten první nebo poslední obrázek, jedno jakýkoliv? Poprosíme o prezentaci pana Hlaváčka. Ono ta situace je vlastně trošku složitější. Asi můžeme tento, ale není to úplně průkazný. Tak můžete my jsme prezentovali už na začátku volebního období materiál, který jsme zpracovali. Možná je to nějaký téma to znova ukázat. Je to na Facebooku té naší magistrátní kanceláře. A ta vlastně dokládá, že to vedení toho hypotetického v okruhu, ne toho regionálního, který je naznačen v tom výkrese
Marka z Děradičky, ale té alternativy, vede ještě vlastně mnohem huštějc zastavěným územím. Jo. A ta část, která je dneska vedena jako komunikace třetí třídy, tohle je 1/16 a tohle, jestli se nepletu, 1/12, kolegové, Marku, říkám to správně, 2/240, to jsem řekl špatně, tak je vlastně komunikace druhé třídy, který investuje Středočeský kraj, je dvoupruhová a potýká se s obrovskými problémy na umístění v tom území. Jo. Čili jako představa, že umístit ten okruh do Středočeského kraje je snadné, je úplně mylná. Jo. To je vlastně dneska vlastně mnohem hustěji zastavěný území, než kolem toho stávajícího koridoru. Proto jsme volili po dohodě a vzájemným respektu z ŘSD jako s partnerem, který byli ochotní vyslyšet jak naše představy, tak představy městských částí. To popisoval Marek z Děradička, vlastně tu úpravu u Dráháňské Rokle. V případě prověření, zda by nebylo možné zrušit ten přivaděč Rybářka. A to je dneska v běhu a budeme o tom jistě v nejbližší době komunikovat. To jsou úpravy, které by mohly přinést významně jako vylepšení ve vztahu k životnímu prostředí a třeba ta Rybářka i k obyvatelům. Ale osobně považuji, kdyby někdy v budoucnu padlo rozhodnutí, že ten okruh má být prostě v jiné stopě, tak to znamená, že nebude nikdy. Já možná jenom to doplním. Ten náš návrh, který jsme dali do toho posouzení vlivu na životní prostředí a že se do už ho někdy od léta minulého roku technicky posuzuje, jestli je realizovatelný a za jakých podmínek už tam probíhá i geologický průzkum, tak má ještě jednu obrovskou výhodu, kterou jsme zde zapomněli zmínit. A to je, že vlastně v případě té výhybky do toho tunelu v prostředí, to je Drhenské a Čimického údolí, tak jsme mnohem níž, jsme hloubš a tím pádem ten most nemusí být tak obrovskou a tak zásadní stavbou, která vstupuje do toho území. A na druhé straně v Suchdole tak vlastně vede k tomu, že ten most nemusí být že ten tunel v Suchdole nemusí být hloubený, ale může být možná ražený a s vynecháním té vlastně té mimourovňové křižovatky Rybářka by přineslo tomu území i na druhé straně obrovský pozitiva, nejenom tedy při té výstavbě, protože by to nebyla hloubená stavba, ale i do budoucna. Chci poprosit, ještě než se dostaneme, chcete reagovat na okruh nebo na Holešovičky? Já myslím, že na okruh. Na okruh, tak prosím. Já zase tady bych chtěl krátce vlastně jako poděkovat vlastně jako magistrátu, že se o tohle stará. Chtěl bych poděkovat IPRu, že se o tohle stará, že vlastně jim jde o to, aby tohleto mohutný inženýrský dílo nějakým způsobem se popasovalo s tou krajinou, kterou prochází. Skutečně jako to je velikánský problém a bylo to vyzkoušení na ty 511, vlastně snažit se nějakým způsobem začlenit prostě tohleto dílo do té příměstské krajiny, tak na IPRu jsou prostě krajináři, jsou tam dopravní inženýři, kteří vlastně to intenzivně řeší ten problém a třeba jako jsou tady některé místa, které se možná, že se je podaří, jak říkal pan náměstek, tady jako upravit, že třeba opravdu se to dílo bude chovat vlídnějc a třeba jestli se podaří domluvit to, že třeba nezrušíme vlastně to údolí toho Čimického potoka, tak je to taková jako někomu se zdá, může zdát malá výhra. Já myslím, že to je obrovská výhra. Kdybyste navštívili to místo a viděli jste vlastně ten krásný kus země, kdybyste viděli vlastně tu krajinu tak, jak padá do toho údolí, tak je to něco úžasného. A přijít o to, vlastně když ta dopravní stavba jde udělat vlídnějc k té krajině, tak to by byla hrozná škoda, že v tomhle tom za mě máte prostě jako pochvalu, že se o tohle to snažíte, ale nikdy nebylo jednoduchý vlastně vyjít se státem, vyjít z ŘSD vlastně a jednat s nima tady o těch věcech. A myslím, že se to dlouho odkládalo a teď konečně vlastně se na tom intenzivně pracuje, takže to je jako super tohle. Já
bych tady v tom bodě moc poprosil, pány náměstky, jestli by mohli nějak shrnout tu situaci, nejdřív porovnat, popsat, jak vypadá ta stavba tohoto okruhu, protože to nestaví Praha, jak víme, staví to stát, a potom jenom jednoduše porovnat, proč tedy testujeme varianty třeba ulice v Olešovičkách, proč to není problém a proč je problém vymýšlet různé varianty tady u toho okruhu, popsat to, co už je za námi, co už k tomu okruhu vedlo, proč nemůžeme najednou změnit trasu. Vy jste to krásně zmínil, že pokud to nebude tato varianta, už to nebude žádná. Jenom jestli byste mohl nějak shrnout, protože ta problematika může být pro diváky trošku složitá. Tak ono tohle je spíše téma na Petra Hlaváčka, který má územní rozvoj, a tohle teď se propojujeme skutečně v rovině územního rozvoje, ale když já jsem přišel na začátku minulého roku k Pražskému okruhu a jeho řešení, tak jsme s Petrem se rozhodli, že skutečně posoudíme a zkusíme z toho územního rozvoje na základě jasných faktorů posoudit, zda ta regionální varianta přináší ten přínos, který je od ní jako očekáván. A bohužel jsme dospěli k tomu, že skutečně tak ta varianta, která je platná v územně plánovací dokumentaci, tak je tou nejlepší. Ale začali jsme i hned pracovat na těch vylepšeních, které jsme zde představili, které se týkají třeba i vybočení, které bude s tím souviset třeba i nějaká změna územního plánu nebo jiných dokumentací, ale zkrátka žádnou jinou jsme nenašli možnost. A když jsme mluvili o těch demolicích, tak právě ta regionální varianta představovala mnohem více demolic, protože ty obce se tam rozvíjejí a tady naopak je ten prostor to budovat. A možná, že ty další faktory může spíš Petr shrnout. Aby ještě možná k tomu byly ty grafy, které pocházejí z dílny Institutu plánování a rozvoje a mých dalších kolegů, a je zatím know-how vlastně mnoha lidí, kteří se věnují plánování. A my skutečně máme, proto jsem ukazoval, že to město a ten region neodpovídá přesně jakoby těm hranicím, které jsou v těch mapách. Jo. Ten život je prostě nad ty lidské dohody. Jo. Když vzniká nějaké silné obytné jako sídlo ve Středočeském kraji, tak ty lidi se pohybují bez toho, že by si říkali, teď zrovna přejíždím hranici jako Prahy. Jo. Možná si toho všimnou na značce, nebo je tam jiný jako limit rychlosti, ale není to pro ně nějaký jako velký životní zážitek. A my asi máme tady vážnou vadu, že neprojektujeme a neplánujeme v celých těch regionech. To se netýká jenom Prahy, ale Brna, Ostravy, prostě další. A je taková francouzská zkušenost, která říká, že ten život je tak jako rychlej a silný, že se nedají pořád upravovat ty hranice, že musí vznikat jako měkký nástroje, který jako vedou ty sousedy k tomu, že jako plánují jako dohromady. A to je u nás hodně jako na bodu mrazu. Jo. A je to něco, s čím, když jako stoupíte, my ještě k tomu jsme sice idealisti oba, ale taky jako praktici, protože máme každý jako profesi, která je nějaká jako reálná. Tak vy, když máte odsloužit ty 4 roky a tomu městu, té společnosti něco přinést, tak nemůžete předkládat jenom nějaký sny, který vůbec k ničemu nevedou a naopak můžou zavíst jako obrovské množství lidí do nesnází, protože jim předložíte nějakou iluzi. Jo. Čili to je ten důvod, když jsme tohle všechno zvážili, že jsme se dali tou cestou ve spolupráci vlastně s těma městskýma částmi k výrazným korekcím té trasy. A to, že se jako velmi jako profesionalizuje, to není organizace jako před 30 lety nebo 20, tak skutečně jiný těleso a našli jsme v nich partnery. Tak spíš bych jako požádal o podporu, jestli prostě jenom bude trošku šance nemít tu rybářku, zachránit vlastně to údolí a mít to vlastně v té městské struktuře, jako v tunelu, nebo vyhnout se té drahaňské rokli, tak je to cesta, jak mít pro celou Prahu okruh, protože vlastně pro ten celek je to potřeba. Nemít nějakou iluzi, která se nikdy nestane, a přitom se chovat šetrně.
Já děkuju za doplnění těch otázek přesně k této problematice. Tam více, já vám pak samozřejmě všechny ukážu, pošlu vám je. A nemáme bohužel čas odpovědět úplně všechny. Teď bych se poprosil, abyste se ještě přepnuli do těch Holešoviček. Je tady několikrát zmíněna studie Satry právě to, že je možné realizovat zahloubení Holešoviček za provozu. Já bych poprosil, jestli bychom to mohli nějak komentovat nebo případně vyvrátit, aby jsme se už k tomu nemuseli vracet, protože je před námi tady asi hodně práce. Tak zda tady k tomu máte nějaké vyjádření, aby jsme uspokojili naše diváky. A myslím, že na to platí ta teze s tou skupinou a že se to co nejdřív vlastně... Ona, kolega říkala, že na tom dělal 3/4 roku. Ono se to zdá jako strašně jako dlouhá doba, ale vlastně ten krok byl nutný udělat a stejně je potřeba teď se podívat na ty Holešovičky a zvážit všechny ty aspekty, jak tu etapizaci, tak vychovatelnou zapojení dole u Matfizu. My se určitě ničemu nebráníme. Pokud se najde technické řešení, tak určitě budeme rádi. Já poprosím, když tak ještě pana Zímu i pana Semeráda, jestli by to chtěli nějak doplnit, případně shrnout. Já bych tady... Můžete trošku vlastně zareagovat. Ty věci se říkají, myslím si, že třeba Petr Hlaváček tady říkal vlastně jako o těch zdrojích, které ta společnost má k dispozici. A myslím si, že to opravdu jako stojí všechno za zamyšlení. Proto byla vlastně tato alternativa, která se zkoumala, lákavá. Protože vlastně jako se zdála, že by mohla prostě jako ušetřit nějaký prostředky. Protože realizovat vlastně jako městský okruh, pak realizovat zahloubení v Holešovičkách, není pro to město vlastně jako žádná lekrace. Takže jako tohle z toho bylo na tom vlastně jako zajímavý. A tady si musíme uvědomit některé skutečnosti. Proto jsem se tady zeptal na to, jak to třeba termínově vypadá. My jsme si to úplně nedořekali. Ale asi by mělo město vlastně tady ty věci trošku říkat, vlastně, že ten plánovací proces spojený i s nějakýma změnama územního plánu vlastně umožňuje nějakou realitu spuštění stavby až tehdy a potom si říká taky, kolik to stojí peněz. Že vlastně tady se mluví o tom, že třeba to je minimálně 51 miliard korun. Celý ten okruh vlastně jako v tom podání, městský okruh vlastně jako tady ta severovýchodní část městského okruhu. A to je vlastně jako taková stavba, která si myslím, že je plánovaná, taková plnokrevná, plnohodnotná, prostě jako mluví se o tom. Já jsem třeba jako byl trošku překvapený, že tam jsou 3 jízdní pruhy, do toho se napojujou, mají napojovat 2 další pruhy. Prostě znám tu blanku, jak funguje a myslím si, že to je vlastně teď, právě že to je ten ideový spor. Že ta blanka, i když je obrovská, tak vlastně jako mně připadá, že je tomuhle městu uměřená. Že vlastně jako jí vedou ty 2 jízdní pruhy a připojují se tu pruhem, tu odbočuju z toho pruhem. A tady vlastně najednou tady od toho té stavby, tak chceme 3 pruhy a připojit k tomu 2 pruhy. Jo? A to mně přijde, že to vlastně jsou věci, kdybych jako přemýšlel, že mám nějaký měšec peněz, vlastně bude to stát tolik peněz. Chci postavit, já vím, to jsou někoho jiného peníze, vysokorychlostní tratě, bude to stát nějaký peníze. Chci postavit metro, bude to stát nějaký peníze. Chci prostě jako stavět tramvaj, bude to stát nějaký peníze. Chci přestavět Vltavu, aby byla splavná až nevím kam. Chci tady prostě přistavat plavební komory, zvedat mosty jako hlouposti. Jako to mně přijde, že vlastně jako jsou témata všude, který stojí nějaký peníze. A že by se o těch věcech mělo uvažovat, jestli prostě třeba ta společnost si v nějaký dohledný době nemá třeba opatřit něco, co bude vlastně, nebude vlastně fungovat jakoby ze 100%, že to je vlastně takový jako geniální systém, který prostě jako řeší, řekněme, nároky, intenzity individuální automobilové dopravy, ale že třeba si řekneme, tak vlastně třeba se máme pustit fakt do nějaké regulace na těch vstupech do toho systému a v podstatě donutit vlastně jako tam jezdit nějaký množství aut, ale do systému, který si třeba umíme reálně teď budovat za nějaký peníze. Jo? To je třeba, já jsem ještě nezmínil tu železnici, která třeba povede pod městem, protože těch témat toho dopravního řešení třeba v Praze je vlastně obrovský množství. A jenom bych chtěl upozornit na to, že vlastně v minulém roce se stát do celé vlastně dopravní infrastruktury, tak se dostal do toho, že do ní nainvestoval 103 miliard korun do všech těch železnic, dálnic, silnic, prostě nevím, kolikátejch tříd. Tak vlastně
stát měl k dispozici 103 miliard. A my, když vlastně sečteme všechny ty miliardy, o kterých mluvíme, tak je to spousta peněz. A vlastně jako ta Praha skutečně musí vážit, jak s tady těma prostředkama, nějakým způsobem v nějaký době, a to by bylo zajímavé vlastně nabídnout těm lidem vlastně tady ten jakoby harmonogram toho, co můžeme reálně pro ty lidi teď udělat. Jako myslím si, že to, že tady konečně, já teda jsem rád, že máme magistrát, jakého máme, protože vlastně tady sleduju nějakou interakci vlastně s tou veřejností, s obyvatelmi Prahy. Předtím mě to vlastně trošku chybělo, jo, musím říct. A takže chápu, že kolegové nejsou úplně v jednoduché situaci, že to je strašlivá úloha tohleto, ale myslím si, že třeba někde přibržděním, promiňte, sešlápnutím vlastně jako na pedál brzdovej těch kapacit, který do toho hrneme, možná, že bychom dokázali najít řešení, který by třeba vlastně jako trošku fungovalo. Děkuji. Jestli může pan Hlaváček? S Jardovi Zadame máme úplně stejný názor na železniční dopravu, to jsme prezentovali tady minule, to určitě máme všichni podporovat. Ale provedl bych takovou trošku oponenturu k tomu, co říká Jarda, chtěl bych upozornit na dvě takové věci. První, když se podíváte na ten výkres, anebo i na ten výkres, co měl Marek z Děradička, tak si všimněte, že z různých historických důvodů, který bych mohl popsat v nějaký delší přednášce, je celý ten východní a východosevední sektor Prahy významně podinvestován. Jo? Souvisí to vlastně s stabilizovanýma plochama v toho takzvaného West Endu, takových příkladů se dá najít i v západní Evropě. V té průmyslové době byl ten West End vždycky čistší, měl čistší vzduch a orientovalo se tam prostě jako bohatší obyvatelstvo. A ty průmyslové čtvrti jsou umístěny na východě města a jsou významným zdrojem toho bydlení ve městě. Jo, jestli nechceme, aby jsme se rozrůstali dál do té krajiny, chceme opravdu říkat, že chceme bydlet v tom městě, že chceme budovat to město krátkých vzdáleností, tak v tomto sektoru jsou Vysočany, Žižkovský nádraží, případně Letňany, protože brownfield není jenom brownfield, to jsou prostě nějaké jako přestavbové a rozbojové plochy ve městě. A těch ploch v tom východním sektoru je násobně víc těchto historických důvodů, než na tom západním sektoru. Čili proto je potřeba investovat v těchto místech. A kdybych měl prostor, tak to doložím na číslech. To jsou skutečně významné jako kapacity. A to neznamená, že nemáme podporovat to, čemu říkáme Metro S, neboli železniční spojení 2, který nám vytvoří vlastně z železnice další trasu metra, že nemáme chtít, aby jako můj oblíbený kamarád právník, aby někdo žil v Táboře a jezdil vlakem do Prahy vlastně úplně jako veřejnou dopravou, geniálně dojede až na hlavní nádraží a stát mu to dáli pan krátí ještě o 15 minut, asi za 2 roky, že dneska je to hodina 15, bylo to hodina 3/4, jo, ještě nedávno. Čili to všechno se má dělat, ale bez toho v vnitřního okruhu se neobejdeme a neobsloužíme ty rozvojové plochy. Podpoříme výstavbu za hranicí města a bude se nám to zpětně vracet v tom tlaku na tu silniční síť. A jestli dneska jsme vlastně loni měli rekord a máme ve městě asi 5 000 stavebních povolení asi na 5 000 bytů, tak stejně tak ve Středočeském kraji asi na 5 000 bytů v rodinných domcích. A když si představíte v ten nepoměr v tom, jaký auta vyžadují vlastně tyhle druhy bydlení, tak je zřejmé, že bez masivní investice do té dopravní struktury to město v budoucnu sklobe. A potom ještě trošku drzej příklad. Dneska mi říkal kolega, že nějaká statistika operátorů, že v práci je zhruba polovina lidí díky koronaviru. Tak je vidět, že dopravní infrastruktura Prahy je postavená zhruba na polovinu obyvatel Prahy, protože doprava prostě funguje, zácpy nikde nejsou. Čili to je jednoduchá matematika, kterou si můžete vlastně z toho udělat. Pan Semerát chtěl reagovat. Já jsem chtěl zareagovat na pár věcí, které během posledních pár minut zazněly. Za prvé, a kolega Krůcký si myslím, že mě v tom utvrdí, když jsem ho viděl, jak kroutí hlavou. Nemyslím si, že existuje studie Satry, která by
říkala, že za těch okrajových podmínek a za této situace lze zatunelovat Holešovičky. Určitě to sebou nese nějaké omezení a nelze to udělat za provozu. Pak bych chtěl ještě obecně, v podstatě se teďka tady točíme na to, čemu my jsme v té prezentaci říkali okrajové podmínky. Ty okrajové podmínky my jsme si nevymysleli ani nikdo nám. V podstatě výsledek těch okrajových podmínek, nebo to, jak dneska vypadají, my jsme jenom pojmenovali v té pracovní skupině, ve které byli odborníci na dopravu, ať už za město, byl tam i pan architekt, byl tam pan architekt Cach, pan Bělor a tak dále. A byly stanoveny na základě nějakých technických předpisů a nějaké empirie. To je reakce na třeba komentář k Povltavské. My samozřejmě jsme mohli pokračovat s variantou, kde připustíme v Povltavské 20 000 aut. Stejně tak jsme mohli pokračovat ve variantě Holešoviček, kde si umožníme na povrchu 40 000 aut. Nicméně my jsme nechtěli vytvořit extrémní řešení, ale chtěli jsme vytvořit řešení takové, do kterého, když se zainvestuje mnoho miliard korun, tak nebude v podstatě jenom o trochu lepší než teď. A s tím souvisí, nebo tohle v podstatě jako čistě technická záležitost. To, co říkal pan architekt, že my máme v těch stavbách nebo uvažujeme s třemi pruhy. My tam s nimi uvažujeme proto, že v podstatě v té skupině se všichni shodli na tom, že když nám z toho trojúhelníka ubyde jedna strana, tak ta zátěž těch ostatních dvou stran bude taková, že nám prostě ty dva pruhy je nepřenesou. A v podstatě se to ukázalo v té variantě 13, kde jsme ty pruhy zase zredukovali zpátky tak, aby ta ražba byla maximálně třípruhová a ten dvoupruh nám to prostě nepřenáší. Chtěl to ještě někdo doplnit? Můžu zareagovat. Tady třeba ta varianta 13, která už byla doprovozená tou mikrosimulací, tam bylo vidět, že vlastně jsou tam místa, kde se to jakoby při těch kapacitách, které se do toho vkládají, že se to tam jako kouše. A to je to, o čem jako mluvím, že vlastně kolegové se dobrali k nějakému řešení, který vlastně jakoby je sklonově a podobně, že už jako jim funguje, vlastně jsou tam správné oblouky a takovéhle věci, ale jsou tam vlastně jako nějaké kapacity. A to je to, o čem já tak jako trošku jako tady hovořím a snažím se na to upozornit, že vlastně jakoby do toho vkládáme, do toho modelu vlastně velikánský intenzity, který třeba tím, že vlastně se budou zase investovat obrovský prostředky do železničního uzlu Praha, vlastně do veřejné dopravy, vlastně zlepšovat se budou tramvaje, budou se protahovat dál a podobně, tak jako je tady určitě šance, že ta doba přinese nějakou změnu v uvažování lidí. Prostě tady dospívá mladá generace, která už nemá problém s nějakým půjčováním si aut a podobných věcí. A vlastně mám pocit, že my vlastně chystáme tu stavbu ne pro tohle tisíciletí, ale pro to minulý století. Jo. A v tom mě to jako trošku jako... Je mi líto, že... Nebo mám pocit, že bychom měli nad tímhle maličko pochybovat. A když vidíme, že vlastně jako se podařilo dotlačit to řešení někam, že to funguje třeba za nějakých, tady tam jsou zobrazeny vlastně takový v té mikrosimulaci, takový ty intenzivní chvíle, v kterých za ten den, jako to není vlastně 24 hodin, to nevypadá takhle. Jsou tam chvíle, kdybyste viděli, že ta křižovatka normálně, že tím jako ty auta projedou. Ano, ale pak jsou tam tady ty okamžiky, kdy vlastně vznikají ty kongesce a podobně. A mně by to třeba přišlo vlastně tohleto zajímavé zkoumat, tohleto téma, jestli vlastně to, jestli ta úleva na těch vstupních datech by třeba neobhájila vlastně jako takovéhle řešení, který vlastně by bylo možná ekonomičtější, že by vlastně dokázalo už vlastně ošetřit ty Holešovičky. Tam jsem člověk, který pochybuje o těch věcech. Pan Šajner, vás chce doplnit? Já budu určitě rád, že tyhle názory budou pak padat v té pracovní skupině a koukneme se třeba ještě na ně a prověříme, ale je důležité, když rozhodneme o tak zásadní stavbě, která bude město stát obrovský vynaložený peníze a obrovský čas, tak aby jsme si byli skutečně jistí, že pak bude funkční, bude fungovat a bude teda i vypadat v tom městě. My jsme nedošli k závěru, že ta varianta není doporučená ke sledování nebo k nějaký zadání další dokumentace jenom na základě toho, že nám nevyšla mikrosimulace. V té prezentaci
to bylo vidět a daleko lépe je to vidět i v té vlastní dokumentaci. Těch aspektů je tam mnoho, na základě kterých jsme došli k tomu, že opravdu je nevýhodné tu variantu sledovat v porovnání s tím, jak se to uvažuje teď. A ještě věc, na kterou jsem nezareagoval, my nemáme v podstatě přesné finanční porovnání těch staveb. Je to velmi složité to určit, protože samozřejmě my máme rozpočet na celý soubor těch tří staveb, 81, 94 a Libeňská spojka. Nicméně my nahrazujeme jenom část. My jsme se pokoušeli v podstatě vyčíslit, jak na tom budeme finančně, tak jsme mohli vyjít jenom z délky tunelových staveb, protože to byl jediný parametr, který můžeme tak trochu porovnat. To znamená v tom úseku ty stávající tunelové stavby a ty naše tunelové stavby, které tam jsou nové. Nechci zavádět nějaká špatná čísla, myslím si, že jsme minimálně o kilometr delší nebo 500-800 metrů delší. Nicméně je k tomu potřeba říct to, a to v té prezentaci taky bylo, že my se bavíme v našem případě o tunelových stavbách, které jsou na hraně realizovatelnosti z hlediska toho, že máme 3 až 4 úrovně. A ta samozřejmě jednotková cena takovýchto staveb oproti, a teď to nechci dehonestovat, standardní tunelové stavby, která vám vede liniově, bude jakoby mnohem vyšší. Takže i ten finanční aspekt je jeden z těch, kvůli kterému jsme přistoupili k tomu rozhodnutí nebo doporučení, že ta varianta není vhodná. Hmm. Pan Zima tím komentářem o kapacitách nahrál na poslední otázku. A to je, jaké dopravní změny nebo stavby, co se týče MHD a parkovišť, třeba jsou vztaženy k této stavbě. Jestli v případě, že bychom dokončili tyto všechny projekty, městský okruh, pražský okruh, i třeba zahloubení Holešoviček, zda se počítá s výstavbou parkovišť P plus R na pražském okruhu, aby jsme třeba ulehčili právě té dopravě, která směřuje do centra. V případě, jestli se třeba nemá vracet tramvajová doprava do těchto míst. Máte na to nějaký krátký komentář? Tak za mě určitě, já jsem počítal s tím, že bychom navrátili tu tramvajovou trať do ulice v Holešovičkách, pokud by to ty poměry umožnily po této výstavbě, a určitě bude zásadní pro to ta vysokorychlostní železnice a třeba i prodlužování metra, aby mohly vznikat kapacitní P plus R právě v návaznosti třeba na pražský okruh. Já mám takový jako přirovnání, který jsme používali i vlastně v tématu jako bydlení, jo? Že v přírodě ty systémy, které jsou nejudržitelnější, jsou mnohodruhové. Jo? Na jedné straně máte ledovec, na druhé straně poušť a někde uprostřed je ta vlastně ta džungle, kde je prostě jako všechno. Jo? A stejně je to s bydlením, to mají být všechny druhy bydlení a stejně je to v dopravě. To prostě má být velmi jako komplexní jako systém, který nemá být postaven ani na individuální dopravě a je nerealistický, aby byl postaven pouze na veřejné dopravě, protože významný podíl té individuální dopravy je práce. Mnoho druhů jako práce, jo, která vlastně v konečném důsledku všechny živí, nebo je to nějaký komplex. Čili a ty pořady my vždycky musíme mít jako nějaký téma. Jo. Minule jsme měli železniční dopravu, kdyby jsme mluvili o všem, tak je z toho jenom zmatek. Ale prostě bezesporu železnice, tramvaje, metro, to jsou tepny toho města. Ale bez té individuální automobilové dopravy to prostě nejde. A já v jedné z přednášce, kterou mám na fakultě pro studenty prvního ročníku o dopravě, mám fotky vlastně z New Yorku a z Paříže v době, kdy automobilismus byl vnímán téměř jako ekologický prvek, protože v tom městě se pohybovalo obrovské množství koní, který různě umírali, vyměšovali a byl to vlastně, jsou třeba i záznamy v románech, jak to bylo nebezpečné, protože ty drožky se jako měly technologický rozvoj a byly lehčí a lehčí. A ty šlechtici jezdili těma pařížskýma ulicema jako strašně rychle, bylo velké množství zranění. Jo. Čili je potřeba ty věci vidět v souvislostech a moderovat tu individuální automobilovou dopravu, ale jako představa, že ji jako nějakým rozhodnutím jako zcela zakážeme nebo omezíme, myslím, že nepatří úplně do demokratického slovníku. Pane náměstky, pokud chtějí na závěr se nějak rozloučit nebo okomentovat to, co jsme dneska řekli.
Tak já bych byl rád, kdyby jsme teď přistoupili k té konstruktivní debatě. Budu rád za všechny podněty. Berte to jako, že máme technické podklady k tomu, aby jsme se zamysleli a společně utvořili další názor, jakým způsobem pokračovat. A jinak vám všem přeju pevné zdraví v této těžké době a ať se tu můžeme zase někdy sejít bez roušek. A my jsme moc vděční, jak s našima hostama věřím, že nás sledujete a že s námi sdílíte tu víru, že se z toho vysekáme a že se budeme zajímat zase o skvělý projekty v Praze. Výborně. Tak to byl Petr Hlaváček, Adam Scheiner, Jaroslav Zíma a Jan Semerád. Já vám moc krát děkuju, pánové, že jste tady dneska byli. Děkuji za pozvání. Děkujeme. Tak, vážení diváci, s vámi se loučím taky a dostali jsme velké množství komentářů, jich několik desítek. Všechny komentáře, které jsme dostali, já panům náměstkům předám, budou se na ně moc podívat, budou je případně moc odpovědět na svém Facebooku, pokud budou chtít. Všechny materiály, které jste tady viděli, zveřejníme na stránkách Institutu plánování, je to iprpraha.cz, tam si budete moct prohlídnout veškeré podklady a všechny ty varianty, které jsme tady zmínili. A v případě, že vás neuspokojilo to, co jste viděli, tak vězte, že to, že jsme vyloučili varianty, které jsou slepé a nikam nevedou, nám jenom pomáhá tomu, aby jsme se soustředili na ty, které někam povedou a které dávají smysl. Takže mockrát vám děkuju, sledujte nás na kempuj.online a vůbec se nebojím, že by nebyl 8. díl Velkých změn Prahy, protože je pořád na čem pracovat a pořád co měnit. Mějte se krásně a buďte na sebe hodní.